zdravím všechny diváky Skutečného života. Vítám vás u dalšího vysílání s mými hosty. Pokud nemáte, nezapomeňte dát odběr YouTube kanálu Skutečný život, případně nám dejte like pod videem nebo nějaký komentář a moc díků samozřejmě všem podporovatelům na Hero Hero. A teď už vítám svého dnešního hosta Jirku Charváta. Já tě zdravím, Jirko. Ahoj, Jarno. Já jsem tady mám asistenta. Já, to je skvělý. Hele, já jsem tušil, že dnešní vysílání bude takové jako odlehčené s tebou. Moc se na to těším. Je u tebe něco nového, zásadního, co bys chtěl pozdílet na začátek? Teď jsem samozřejmě plnej toho, že mi vyšla knížka někdy předevčírem, takže z toho mám velkou radost, že to, co valím do lidí, tak nemusím se už tolik namáhat, ale prostě jenom takhle jakoby podám a vlastně to tam líp, než bych to na fleku ze sebe vyplodil. Super, ale já tě musím hned sprudit na začátek, prosím tě, sleduju, jaký reelska z těch tvých vystoupení jsou fantastický, ale musím si tě zeptat, co máš, Kriste, pane, proti kotrmelci? To je fantastický cvik, který tě naučí padat, jako vychází dobře, to. Tak to je možná užitečný pro nějaký opilce, já moc jako nepadám během dne, ty padáš hodně. No ale ve sportu se to hodí samozřejmě. Jo, tak já jsem tak maximálně ping-pong. Jo, tak pro tebe to není užitečné, to jsi tam zapomněl dodat. Ty jsi to hodně děkuju za takovou výtku. Ne, já jsem si to dovolil výjimečně jako okomentovat a hodně lidí tam se mnou souhlasilo, že Kotouli jako... Ale jestli pořád ještě čteš jakoby komentáře na internetu, tak ještě máš před sebou hodně dlouhou cestu. Proto jsem zmínil výjimečně, skutečně to bylo asi po roce, co jsem si troufil něco okomentovat. Když jsme u toho, tak prostě... Ty sítě, to jsou takový kontext, kam mám fakt pocit, že tam lidi prostě chodí napružený jako bojovní proti celému světu a mají tam prostě prostor, kde v anonymitě můžou vylejt žluč, mi tak připadá. Bohužel, kolikrát to tak je. Ale mě by zajímalo možná z tvýho osobního života, jak to třeba mývají komici, já nevím, jestli ty se považuješ za komika, jestli by ses takhle nějak charakterizoval, ale jestli vlastně seš takový ten typ toho, že to je pro tebe vlastně úplně přirozený, anebo spíš seš ten typ, co si to jako připravuje. Jo, že u některých, řekněme, komiků to je tak, že oni jsou paradoxně třeba hodně uzavření, ale pak vystupujou a tam vlastně jako to dají ze sebe a někdo je takový vlastně jako furt. Tak jaký to je u tebe třeba? Ten stand-up komik je právě takováhle zvláštní jako disciplína, která vyžaduje vlastně zároveň tu schopnost vylíst před lidi, to znamená nějak jako jakousi extroverzi, ale zároveň vlastně posedět, napsat tu věc, že? Napsat ten materiál. A to je zase hodně jako introvertní věc. Někdo jde hodně do lidí, tak nevydrží prostě celý den psát prostě text. Takže jako většinou to mají ty komici tak, že předstírají tu extrovertní stránku. To je možná jako snazší se naučit. Takže já jsem určitě jako vyrost z introverta, ale díky škole improvizace jsem se vlastně otrkal a to mě tak jako extrovertnilo. Ale spíš tak jako funkčně, že pořád to, kam chodím nabírat energii, je ta samota a lidi mě spíš vycucnou, než naopak. Takže cítím se být furt introvert, ale jsem se adaptoval na tuhletu dobu, která vyžaduje furt něco být vidět a furt něco tvrdit a být zábavný. A to je takový paradox, ty jsi zmínil, že vlastně naučit se extroverzi, nevím ten termín správně, že je vlastně jako jednodušší hrát introverta, ne? To vlastně nemusíš dělat nic? No, hrát jo, ale opravdu jako sedět bez stimulu jenom se svojí vlastní hlavou a čekat jako nějaký kreativní proces, to už opravdu jako echtovní extrovert zahraje těžko. To už není hraní, to už je fakt jako se musí stát nějakým způsobem. Jo, jako samozřejmě hrát na party extroverta, to je jednodušší určitě. No, kolikrát i třeba na nějaký jako sešlosti třeba rodinný nebo takhle, jako tam mi to jde. Jo. Když no, tam někdy se sejdou takový lidi, že to z tebe toho introverta udělá tento okolí. Nechce zapojovat. Ale třeba co se týká těch tvých vystoupení, máš třeba někdy pocit, že vlastně, já nechci použít jako ten hanlivý výraz, jo, ale že mě napadlo fakt to sousloví jako házet perly sviním, jako že ty tam v úvozovkách jako přidáváš nějaké hlubší věci a lidi jo, nemáš někdy ten pocit, že vlastně oni se jenom smějou, ale že vlastně nerozumí čemu? Hele, jako vlastně slýchám tohle často, ale já si to asi úplně nemyslím, protože jak ti může jinak
zareagovat jako DAF, že, nebo publikum. Jako oni nemůžou v tu chvíli já mám mikrofon a oni jako, tam jako nemůže se někdo zvednout a říct, teď mi to otevřelo oči, nebo no a to mě napadlo, že jsem něco podobného prožil. Takže oni nemají jiný způsob, jak se vyjádřit, než ten smích, prostě jsou tam v auditoriu. Takže já to takhle nevnímám. Tohle, podle mě to je taková zase vlastnost té mysli, která se cítí jako já jsem chytrej a tím pádem všechny ostatní prostě jsou blbí vlastně, ale já to tak nevnímám. Cítím tu tendenci i v mojí mysli, že prostě, nevím, člověk jede tramvají a říká si, já tady prostě ovce jedu do práce a tak, ale to jenom hází ta mysl. Ve skutečnosti ty vůbec nevíš, že jo, tam může být v té tramvaji s tebou můžou být lidi, kteří mají za sebou 20 let meditace, nebo opravdu lidi, co si prožili klinickou smrt. Takže já se snažím tyhle tendenci jako bránit. Nemyslím si, že házím perly sviním. Myslím si, že házím perly. Perlorodkám. Vlastně jo. Jako myslet si, že ta naše životní zkušenost je nějaká jako extra jiná nebo nebože nad těma ostatníma, to je podle mě hodně velká šalba. To by mohlo být možná dobrý téma takhle jako na úvod, ač já jsem dnešní pořad pojmenoval Nic a nikdo tu není, že si myslím, že to k tobě celkem sedí. Jako. Asi se k tomu dostaneme. No, tak mě třeba zajímalo, protože nedávno jsem četl nějakou výjimečně, opravdu výjimečně, i když těch výjimek mám tak dost, tak výjimečně jsem četl nějakou diskuzi právě pod nějakým příspěvkem a hodně lidí se tam ohánělo něčím, čím jsem se vlastně oháněl dřív taky, a to je vlastně rozdělování lidí na ty vědomé a nevědomé. A dneska už mě to vlastně zajímá, podle jakého měřítka by to někdo dokázal vlastně jako rozdělovat. Jo? Dává tohle tobě nějaký smysl? Jo? Vlastně jsme se toho částečně už dotkli třeba s tou tramvají. Hele, mě to asi smysl dává. Nedávno mi napsal mail jeden chlapík, ještě jsem mu neodpověděl, že to dlouho, ale tento hezky pojmenoval. Mně připadá, že vědomý je ten člověk, který je schopný vlastně toho úkroku dozadu, do toho takzvaného vědomí a vlastně si všímá, jak ta mysl se prostě děje. A on do ní nemůže zasáhnout, prostě pozoruje ten kolovrátek v té hlavě vlastně úplně stejně pozorně a zvědavě jako cokoliv jiného, co se v tom prostoru objevuje. To je ten vědomý. A ten nevědomý je v té mysli lapený, že on si myslí, že on tam je umístěný, identifikuje se s tím a plně se s tím prostě stotožňuje a ty problémy ho naprosto semílají, je přímo ten chumel těch problémů. Ale to je vlastně jenom mechanismus toho organismu, kde prostě stejně jako ledviny ti něco dělají, žaludek ti něco dělá, tak hlava je vlastně tady ta mašinérie, která neustále řeší problémy, vyhledává příležitosti a hrozby, takže vlastně neustále buď jede tohle ti hrozí, anebo tohle ještě nemáš, tohle ti chybí k tomu, abys mohl být šťastný. Takže prostě hrozby a příležitosti. Takže to je takový ten interní šikanoidní podcast a mně připadá, že ten vědomej to už umí pozorovat jako jakýkoliv jiný dění v tomhle prostoru a nevědomej je v tom chňaplej. Takže taková schopnost vlastně nezaujatosti s vlastní myslí, anebo ta neidentifikace, řekněme. Přijde mi, no. Nebo vůbec jako schopnost všechno pozorovat jako spontánní samovolný dění. Ale jako ty sítě, popravdě, hele, no. Já postupně přestávám opravdu komentáře číst, protože proč, jo? Co se ti tam může stát? Buď tě tam teda někdo vyhejtí, nebo tě nějak jako velebí. Když tě velebí, tak to by se vyšplouchává z toho dopamin, že jakoby, jej, existuju, prostě mám ve světě oporu, mám tam nějaký jako místečko, postará se to o mě, takže to je dopamin. Jenomže ten ti pak stejně, ty se ho vyšplouchneš a pak ti vlastně, máš jenom jeden, že? Tak vlastně pak ti jako chybí dojít do mailu a tam opravdu interagovat s lidma, který třeba mají pro tebe nějaký příležitosti nebo prostě opravdu je to k něčemu. No a nebo tě hejtěj, no, takže tam si prostě mě, já pod jedním stand-upovým videem mám napsáno, škoda, že nežijou Verich a Horníček, ty by prostě, jako ty by s tebou, jako ty jsi jejich následovník, tak jako, jo, určitě, a potom druhej, ten má hlavě nasráno, prostě hnedka pod tím, jo, takže, a vlastně já jsem v podstatě rezignoval na jako, nějaký pocit, že můžeš upravit nějak jako povědomí jakýchsi veřejnosti o tobě, to je nesmysl, že jo, já tady napíšu knížku, která mi přijde jako strašně mega moudrá a vtipná, ale ten člověk, co mi píše, že mám v hlavě nasráno, ten je pravděpodobně z nějaký jako vrstvy, řekněme, nebo
společnosti, která se vyjadřuje tímhle způsobem, ten si to nikdy nepřečte. Ten zase přijde k příštímu stand-upu, který má 20 vteřin a napíše mi to tam znova. Takže jako... Ve finále no. Zase tohle jsou věci, z kterých já osobně jsem třeba měl vlastně opravdu jako největší radost. Jo? Když je člověk, který ti napíše, myslel jsem si vždycky, že máte v hlavě nasráno, ale dal jsem tomu šanci a uznávám, že třeba něco na tom, co říkáte, by mohlo být pravda. Z toho já mám radost. Ne z toho, že ten člověk změnil názor na mě, ale z toho, že je schopen změnit názor. Že není jo. programu tam wow, další člověk prostoru. To je už jako popravdě vidět jako na vlastní oči, nebo klidně i v tom digitálu, jak někdo změní názor, to je krásný. To je taková vzácnost. Je to tak. Co se třeba týká přípravy vlastně na tvoje vystoupení, máš třeba někdy nějakou jako nervozitu, nebo mění se to postupem času, nebo zlepšuje se to, nebo už nejsi třeba vůbec nervózní? Říká se, to že když jsi nervózní, že ti na tom záleží. Tak je na tom něco třeba? Určitě se to zlepšuje, to každopádně. Nervozita tam bejvá, nejčastěji tehdy, když tuším, že to bude... Kočka mi tady schazuje nějaké věci. Že když tuším, že to bude fuška, což bývá většinou na firemních akcích, kde tě pozve prostě nějaký šéf, kterýho jsi oblíbenec, nebo nějaká HRistka, a teď vlastně ty víš, ale že to publikum stand-upový není, že prostě je to nějaký večírek, oni třeba ani nejsou zvědaví na nějakou organizovanou zábavu, ale chtějí tam se opíjet, mluvit, ošahávat se třeba případně. A teď víš, že to publikum na to není naladěný a víš, že to bude těžký. Tak tam jsem nervózní víc. Proto vlastně i těm firmám nabízím radši komediální přednášky na míru. To znamená, že to není prostě nějaký stand-up z repertoáru, který tam funguje míň, než když je to přímo na jejich obor. Prostě lidi se nejvíc smějou sami sobě. Prostě říkají, vyprávěj mi o mě a já budu dávat pozor, to mě zajímá. Ale přijít s něčím jako z repertoáru tam tolik nefunguje. No, jako pozoruju tu, že to je jako snazší a snazší, jako vůbec se to nedá srovnat s nervozitou před nějakým prvním vystoupením nebo před pár lety. A hrozně pomáhá právě ta moje filozofie, že když vím, že neexistuju, tak vlastně vidím, jak jeden a ten samý výstup může v jednom kontextu skvěle fungovat, lidi se válejí po zemi a v druhém kontextu se jako nesmějou a pak za mnou chodí. A to se mi stalo teď před pár dny, paní za mnou přišla, je jako mě to přišlo vtipně, já jsem se chtěla smát, ale styděla jsem se. Takže tam funguje i ten jako ten stádový efekt, že vlastně když se nesmějou ostatní, tak já dělám smát se nechci. Takže už to neberu osobně, že jo, a je to skvělý, vlastně když tam nemáš jakoby v té zkušenosti ten prostředek, kterýho by se to dotýkalo, tak ty vlastně nemáš na základě té situace koho vyhodnotit. Takže prostě to skončí, OK, tak dneska se nesmáli, tak jdu na hotelový pokoj nebo jdu do metra, čtu si knížku a už jsem ta věta v tu chvíli, už na to nemyslím. Možná si při odchodu řeknu, tak aspoň jsem pojišťovák jako vy, naschranou a jdu pryč. No, takže ta transparentnost, to, že se to nemá o co zašprajcnout, to je strašná výhoda. Ale jak podle tebe vlastně funguje humor jako takový? Protože za mě to je disciplína, která je možná vůbec nejtěžší, ale za mě vlastně nejvíc obdivuhodná. Když někdo dokáže podat nějaké informace, které jsou smysluplné, jdou do hloubky, mají nějaký potenciál a navíc je to ještě tou prostě vtipnou formou. Za mě tohle je jako umění. A když třeba vystupuju já, tak ta nervozita, kterou mám pokaždé prostě na začátku, a proto já nemám rád mikrofon v ruce, protože vidět, že se mi třepe ruka. Rád piju z hrničku nebo ze skleničky, protože bych se polil, takže radši splačím nebo něco takového. A do prvního zasmátí jsem si všiml, že to je. Jakmile se lidi upřímně zasmějí něčemu, co jako řeknu, tak to ze mě vlastně spadne, uvolním se i já a najednou to vlastně ne. A do té doby je to takový jako, že čekám, nevím, jaký to bude, nebude, a jakmile je tam opravdu nějaký upřímný humor, tak v tu chvíli vlastně to spadává i ze mě. Jak ty vnímáš tady tu propojitost nějakých informací jako hlubšího charakteru a toho humoru? Někdo by řekl, to tam nepatří, to jsou přece vážné věci, ne? Jako a tak. Já ti teda samozřejmě za prvý jsem ti hrozně vděčný, jakože mě do této škatulky řadíš, že, jako, jakože, že je to inteligentní a smysluplný ty informace. Nemám to tak samozřejmě vždycky někdy prostě, že mě třeba tlačí deadline, nebo někdy se mi jako prostě chci nějaký lehčí téma, který jako nic nějak extra nepředává. Ale ono to záleží. Právě já mám pocit, že třeba konkrétně v tom žánru toho stand-upu můžeš potkat lidi úplně na strašně široký škále toho spektra, že někdo opravdu tam přijde a se tam zprostej prostě 10 minut a někdo jiný ne, jako by to byl v podstatě úplně jiný žánr, někdo je fakt jako primitivní a někdo jiný se tam jako snaží
o nějaký inteligentní humor. Já mám pocit, že ten inteligentní humor je to, na co jsme vlastně zvyklí z těch špiček, zejména té americké stand-up komedy, který vlastně jako vyčněli a teď k nám doputovali, a tam vlastně mám pocit, že ty lidi jsou často takový vlastně jako filozofové, který zároveň jsou vtipní. A to se mně líbí, prostě, ono se vlastně hezky se říká, že aby ten stand-up byl fakt dobrý, tak musí mít text, to je to, co říkáš, a pak ještě takzvaný subtext. A to je vlastně něco, nějaký závažný téma v podstatě, nebo ve stand-upu to bývá něco, co je těžký, divný, strašidelný nebo hloupý ve tvém životě. Takže vlastně témata, který obvykle, když se s nima ty lidi setkávají, tak jsou s nima v nepohodě. Jsou vlastně to něco ta těžkost toho být člověkem. A to je v tom subtextu, ty na to poukazuješ, ale vlastně zábavně. Nějakýma novýma slovníma hříčkama nebo s nějakým novým pohledem. A nebo často to bývá tak, že ty říkáš něco textem, ale ve skutečnosti si to, co říkáš, nemyslíš. Jo? Je to nějaká ironie nebo vysloveně si hraješ na, já nevím, homofoba nebo prostě vlastně říkáš něco jiného, než si myslíš. A to potom ty lidi, kteří v humoru nejsou moc zběhlí, tak vlastně ty jsou úplně pobouření nebo vůbec to nechápou. Takže důležitý je ten subtext, to znamená, na co ty tím poukazuješ. A ten humor funguje vlastně tím kouzlem, že ty témata, které jsou obvykle těžký, tak ty je tam zpřítomníš, ale vlastně ve srandě. Takže ten člověk najednou, tam přichází ta úleva, kdy najednou on je konfrontovaný s tím tématem, v jehož kontaktu běžně je vlastně nešťastný a tady se mu zasměje. A tomu vlastně dává tu sílu, za prvý, hej, já tu nejsem sám, tady se smějou prostě i lidi vedle mě a celý to auditorium, takže být člověkem není, nebo to, co já prožívám, není nějaký osobní prokletí, ale tohle prostě znamená, jo, být osoba, je to fakt takhle těžký. A mě trápí to stejný, co trápí ostatní. Chtěl bych, aby ten svět nějaký byl, ale on je takovejhle. A já se tváří v tvář tomu zasměju. Takže to mi dává tu sílu. Hej, já se tomu dokážu zasmát, já mám ještě tu sílu a já to teda ještě asi přežiju. Ještě dneska, ještě jeden den vydržím. Napadá tě třeba nějaký vzor právě zahraničí nebo možná nějaký doporučení, protože já jsem trošku postižený tím, že neumím tu angličtinu a jsem líný číst ty titulky, takže pro mě je to trošku problematický, ale pamatuju si Billa Hickse, co byl pro mě jako opravdu jako hodně mi oči otevírající jako komik, i právě v té vulgaritě, jo? Že člověk, který má nějaký ponětí o fungování světa, o nějaký spiritualitě takhle, že nemusí jako nutně být jako distingovaný jako tak, aby vystupoval nějak, ale prostě vlastně za mě sám sebou. A nebo ten známý herec, jak hrál v tom Flabrovi, Williams, myslím, nebo jak se jmenoval. Robin Williams, Robin Williams. To si myslím, že taky byla jako vyslovená nějaká špička, možná Jim Carrey nebo jen takový. Měl jo. Ty si třeba nějakou jako inspiraci třeba u těchto lidí, nebo to vůbec jako nesleduješ nějak, nechceš se jim podobat, jedeš vysloveně podle sebe? Hele, Hicks se často slýchám, jakože my ho lidi předhazujou, že tam máme nějaký podobné prvky. To mi zase lichotí samozřejmě. On je autorem takového slavného, často citovaného výroku i v těch ezokruzích, jakože že jsme nikdy neviděli ve zprávách ve zpravodajství žádnou pozitivní informaci o psychedelikách, že jsme nikdy neslyšeli jako já se nepamatuju, že prostě tady pamatuješ si to? Jasně. Tak ne teda doslova, ale pojď to tom, že jako proč zprávy vlastně neinformují nikdy o tom, že vliv LSD nemusí být jenom destruktivní, že jo? A každý pitomec vlastně, který si LSD vezme, tak místo toho, aby se třeba vznesl, tak musí vylíst na střechu a zkoušet létat vlastně ze střechy nějakým skokem a něco takového. Protože než aby informovali a teď tam má něco, co nejde vlastně skopírovat, jo? On to řekne originálně těma svýma slovama, ale během pár vteřinky řekne definici vesmíru skoro. Ano. Já to mám jako trošku. Všechna hmota je jenom zhuštěná energie, neexistuje smrt, všichni jsme jedno vědomí, který prožívá samo sebe a tady je Joe s počasím. Jakože přichází další jako předěl. No, a to je úžasný. A ještě u Hickse vlastně, on je právě ten, který, mně se to líbí, že? Když vlastně tam přijde ten komik a vlastně on na tom smíchu nevisí. On tam prostě přijde něco říct a jako smích je dobrý bonus. Hicksovi se právě stalo třeba, že na něj křičeli. Prostě, já jsem sem nepřišel přemýšlet, prostě říkej mi vtipy a Hicks na něj. Tak mi řekni, kam chodíš přemýšlet, potkáme se tam. Tohle se mi hrozně líbí. Takže Hicks,
Takhle, on má asi, jako on umřel strašně mladý na rakovinu slinivky nebo něco, takže on má asi dva, tři jako celovečeráky, takže tam jako není moc zase jako nějaký velký pemzum, z čeho čerpat. Já bych řekl, že mě se skoro víc asi stand-up komiků jako nelíbí, než líbí. A můj současný největší jako idol je Bo Burnham. Jmenuje se Bo Burnham, píše se to Burnham. On má na Netflixu asi dva roky starý speciál, který se jmenuje Inside, kdy vlastně on má ten humor, za prvý, on má vtipný písničky. Promiň, není to, jak to má jakoby hraný, jak to má v tom špitále, jak tam dělá toho starýho, jako jak tam leží, není to ono? Ne, tohle to je týpek, za prvý se mi líbí, že on má velkou část jeho performance tvoří vtipný písničky, to já strašně obdivuju, protože hudebně jsem vůbec nedostal do vínku, takže to já mám strašně rád. A on má ten humor hodně jakoby cílený, mně připadá na performery, že on vlastně, on má takový jako metahumor a on měl, on má ty show strašně precizně připravený. I když předstírá, on vlastně ani tu improvizaci ani nepředstírá, on svůj první show měl asi v 16 letech a veškerý text toho, co tam říkal, měl za sebou na kulisách napsaný od A do Z, úplně přesně. Nebo třeba schodí flašku s vodou, kterou to má na stoličce připravenou a teď jako, pardon, teď ji zvedne a začne tam hrát track. Tu flašku s vodou jsem schodil schválně. A jakože prostě úplně to koukáš a je to vlastně všechno připravený úplně do puntíku. A tohle byl vlastně i důvod, proč on začal mít panické ataky na tom pódiu, protože on vlastně věděl, že on nemůže během té hodinky vlastně uklouznout, jinakže je to v hajzlu. Takže mu začaly panické ataky a tak přestal vystupovat. A hlavně, fakt si to puste, prostě to je něco, kdy ta show tě nejenom rozesměje, ale ona tě prostě úplně jako semele. Vlastně na konci máš takový pocit úplně, tyhle, ten mě jako vlastně i trošku, nebo no prostě jste jako sežvejkaný úplně, fakt já to nedokážu zopakovat. Puste si tři show vám chci doporučit. Jedna se jmenuje Počkej, jak se to píše, člověče. Počkej. Ty já to snad najdu. Hele, dáš mi chvilku, jenom, že se to odevřu tady ve vedlejším. Já se to zapíšu. Já jsem teda myslel, jestli to opravdu není ono, že jedna by byla AM a jedna M. Ne. Ta první není taková, tu nemusíte, ale jaké. Já budu odzadu, jo? Nebo ne, nepůjdu, to by nedávalo smysl, počkejte. Ať si něco odnesete odsaď takhle ještě jako do dalších dnů. Je to teda na Netflixu, tam se to bude snažit hledat z nás, nebo i na YouTube? Hele, na YouTube je, teďkon ten, co hledám, je celý na YouTube. Když tak můžeš potom tohle třeba střihnout, kdyby to bylo to hledání dlouhý, jakože jsme to našli. Já neopravuju, to k tomu patří. Tak jo, tak dobře. Ty vado, jak se to jmenuje, počkej. Když tak využijte ten dočas. Tak teď je ta chvíle, jakoby, kdy jít čurát. Jo, už to vidím. Tak už to vidím. Ten první dobrý se jmenuje What? Jako psa, jako prostě v had, tečka na konci, tak ten je, to je první skvělej. A další se jmenuje Happy, nebo tak nějak, Being Happy, něco takového. A to je vlastně ten, kde na konci on schodí mikrofon a to je takový finále, když on tam vlastně říká těm lidem, a je to písnička, tak on tam prostě jako říká, zpívá těm lidem, že když chceš, aby se lidi smáli, tak to zarýmuj a když to nepochopí, tak jim to zopakuj a ty to vlastně furt jako opakuje a na konci říká, doufám, že jste šťastný, schodí mikrofon na zem a odchází. A vlastně v ten moment on přestal performovat kvůli těm panickým atakám. A pak vlastně byl pár let jako mimo pódia a pak chtěl znova začít, jenomže přišel covid. A o tom je ten poslední speciál, který není před publikem, ale on je vlastně zavřený v té pandemii doma. A jmenuje se to Inside, jakože jsem vevnitř, a je to úžasný, jsou tam písničky Welcome to the Internet, jako o tom, jak je internet prostě, že tam všechno a pořád neustále, bůh, a
kam si klikneš noha každý slavný celebrity a proč Obama poslal imigranty, aby vám naočkovali děti a jak vyrobit atomovou bombu a tady 7 lety, jak umírá, jak ho přejelo auto a prostě je to úžasný. O tom, jak v 5 letech jsme ti podali tablet, když ještě ten lačnej, co furt jenom dej mi další. Je to prostě vlastně úžasný spojení té komiky a té tragiky a tam mám vlastně úplně nejradši. Ale když bych se ještě pozdržel u toho humoru, který za mě je opravdu takovou jako zajímavou esencí, máš ty nějakou jako hranici, protože spoustu lidí jako má nějaký jako moment, kdy už si řeknou, tak to už je moc, jo? Z tohohle už si srandu jako nedělíme. A mně se líbí, nevím, či to byl citát, jestli Verich nebo často mu ho přisuzují, že vlastně člověk, který si nedokáže z něčeho dělat srandu, tak to současně nemůže brát ani vážně. Jo, že by to jako nemělo tu rovnováhu v rámci přijetí třeba těch informací. A opravdu se to tím držím a já vím, že sám mám poměrně někdy jako rád i dost tvrdý nebo černý humor jako takovej. Mně prostě přijde i ten skvělý, jo, že za mě by se humor neměl v něčem omezovat a myslím, že to je problém i dnešní společnosti, jakože tak z tohohle už si teda srandu dělat nebudeme, ale nesmíme, jo, protože jako... Jo. Tak máš ty sám nějaký jako, že... Černý už není moc pro tebe humor, myslím, černý. Ona se veřejným prostorem asi rok zpátky přehnala debata na tohle téma, kdy A2 Alarm, nebo jak se to čte, ten vlastně levicovej zpravodajský server, některý tam z něho redaktoři právě vyšli s tím, že pojďme to nějak jako moderovat, prostě ať si neděláme srandu jako ze všeho. A velká vlna se proti tomu vzedmula, že to je jako cenzura a tak. A já jsem vlastně spíš taky na té vlně, jako nechme to volný, protože opravdu pak ten humor je jakýmsi způsobem taky korekce té, nebo korekce, udržovatel té demokracie. Prostě někdo se chová jako tak, že si to zaslouží udělat si z toho srandu, tak si z toho srandu udělejme, ať je tam jako tenhle ten korektor. Takhle, podle mě je tam strašně důležitý, jestli ten vtip je dobrý, jo? Že jako... Podle toho to poměřuju. Když mi ten vtip nepřijde dost dobrý na to, aby kopal do něčeho, třeba do někoho dolů, že on se říká, jako dávej rány nahoru, ty to snesou, nedělej si legraci z těch dole. V podstatě trošku jsem s tím za, protože jak nevěřím na svobodnou vůli, tak prostě vím, že bezdomovec nemůže za to, že je bezdomovec. Prostě vytáhl si špatný lístek v loterii a kdybych já měl jeho život a jeho genetiku, tak jsem taky bezdomovec. To samý, že jako menši, prostě urážet menšiny a tak, prostě to není, za mě to není úplně dobrý. Takže já bych řekl, že já to jako, osobně já to vyhodnocuji jako kousek od kousku, no, jestli mi to přijde... Ale víš, co paradoxně za mě třeba přidává vtipnosti něčemu, co by bylo třeba podle tebe už za nějakou určitou hranou, tak si myslím, že to je sama ta cenzura. Jo, že samotně humorný některým lidem může připadat to, že si z toho humor dělat nemůžou a ono to tím získává na kvalitě, která je v úzovkách umělá. Ten humor není takový, ale protože je, řekněme, jako zakázaný, tak proto naopak, jo, přesně, když něco potlačíš, tak to vlastně jako posílíš. Tohle přesně mám pocit z toho, že ten humor je jako lacinej, tohohle typu třeba, ale protože se jako nesmí, tam získává vlastně na nějaký jako kvalitě, že ať už tam je ta odvaha, nebo jako konečně to někdo řekne, nějaká úleva. Protože pro mě humor je minimálně i něco, která, co pomáhá vlastně se s nějakýma situacima vysloveně vypořádávat. Že vlastně jinak to pro někoho třeba ani nejde. Jo. Mě k tomu napadá jako... Takhle, mě k tomu napadá. Ano, rámec toho stand-upu je užitečný v tom, že tam týpek vlastně má jakýsi ohraničení, který mu najednou umožňuje říkat věci, které jinde by říkat nemohl. To je dobrý. To přináší zase tu úlevu, kde si ty lidi, on řekl, to je u těch zprostej, on řekl hovno, dobrý. Ale jako rozumím i tomu, co říkáš ty, ale vlastně na druhou stranu nerad bych, aby to na tom stálo. Mě tam vyvěrá Štěpán Kozub, který vlastně vyprodal tu arénu několikrát a mně připadá, že on jakoby jede právě na tuhletu vlnku. Jo. Jakoby, to vám přišlo moc, tak já ještě přidám. Jenomže vlastně za mě on jako víceméně neudělal vůbec dobrou službu tomu stand-upu, protože on to, co v té O2 aréně předvedl, trošku doufám, že jako nechci si ho nějak jako pohněvat, ale vlastně on vzal starý vtipy ze základky, 20 let starý vtipy o Romech a o Židech a prostě
přijede autobus, v něm jsou romský děti na exkurzi někam, kde byl předtím koncentrační tábor, a on prosím vás, kde to je, jdu tam jako se podívat, a ten, no my už to tady neděláme, haha. Jakoby je tam ten smích z toho, jakože to je překročení té linie, ale jako prostě stand-up komedy není to, že pozbíráš rasistický vtipy 20 let starý ze základky a vyprodáš O2 arenu, a vlastně je mi jako trošku smutno, že teď zase jako takhle do široka dostal stand-up takovouhle fazónu. Já si hledám... Kozup je člověk, já ho sleduju, mě baví, za mě je velice inteligentní, ač na to nevypadá, jo, mám takový pocit. To je strašná výhoda těch komiků mít tyhle ty v obliče. No. Ale ten rozhovor s ním opravdu jako dává smysl, jo, podle mě vůbec není hloupý, jako naopak, ale musím uznat, že ta autůra mě taky nebavila, že to přesně bylo vlastně až jako absurdní, a je škoda, že on inteligentně využil této situace a vlastně to trefil. Že spoustu lidí bylo zklamáno, ale spoustu lidí z toho bylo naprosto fascinováno, protože to, co on si tam dovolil, on to postavil na tom, že si dovolil, co si dovolit nemůžeš, ani tam, kde máš pocit, že si to můžeš dovolit. Tak i to vlastně překročil, a to samo o sobě mu vlastně zaručilo ten úspěch. A nebo teda vlnu toho hejtu. Já si určitě také myslím, že je, jako, že je chytrej, každopádně. Líbí se mi třeba jeho hudební tvorba, herecky mi přijde fajn. Ale vlastně to outučko já mu nějak nemůžu odpustit, že on se prostě zeptá na sítích. Prosím vás, jaký máte zahraniční idoly ve stand-upu a tak, kdy mu tam lidi napíšou. A potom jsou v rozhovorech, jako v médiích, ptají, kdo je teda váš vzor nebo z koho vycházíte. Teď on řekne Ricky Gervais. Říkám, aha. A potom jako vidím to outučko, jo, kde vlastně... To nejsou jeho vtipy, není na tom jako vůbec nic jako Gervaisovského nebo nějaká observation komedie, jako ta pozorovaná. Takže nevím, takový jako zvláštní kalkul mi tam z toho vyplývá. Ale nechci ho vůbec, my u něj vystupujeme v Ostravě v Bum Bum komedii, nás tam zve, takže já určitě si z něho... Zvalče, ještě jako... do nedávna možná. Vystupovali jste. Jo. Ano, nedávna tě ještě no, zval. Ano, bývá. Ale výhoda je, že tohle si k němu pravděpodobně jako nedostane, takže to může být relativně Jako takhle, pro mě asi stejně jako cennější být upřímnej, než být nějaký vlast do prdelka. Hele, ono je to takový paradox, že si nad tím zamyslíš vlastně, tak ona ta nejvyšší upřímnost je ten nejvyšší vrchol toho humoru, že? Protože ty odkryješ To je pravda, to je super postřeh. Vlastně na tom je krásně vidět, jak tady vlastně to prázdno, který jsme, si tak jako na sebe hraje různý, jako hej, já fakt existuju a fakt tomu rozumím a fakt si zasloužím vaše zdroje, dejte mi je. A tady ta křehkost těch egg, kdykoliv vlastně takhle odhalíš, tak to je ta upřímnost a to je ten humor. No, vlastně moje komediální přednášky, já vlastně z velké části přicházím do firem, urážím tam lidi a oni se smějou a tleskají, a to je ten humor, no. GB Shaw řekl, mimochodem to byl nacista potom, ale to je jedno, no, GB Shaw řekl vlastně, řekni lidem pravdu, ale musí se zasmát, když se u toho nezasmějou, tak tě zabijou. Jo, to docela sedí. No. Mě by zajímalo třeba ještě v rámci, řekněme, popularity, ty stoupáš, asi bych řekl nějak jako dlouhodobě na tom, že jsi čím dál tím víc populární nebo známý, asi by mi to dávalo logiku. Ale teď jsem objevil fakt jako kouzlo těch reels, který jsem ignoroval strašně dlouhý čas, že jsem moc nechápal, co to je. A to je neuvěřitelný. Jako prostě vypadá to, že lidi opravdu tam sedějí prostě a celý den mi připadá jako jedou. Tam já jsem ty stand-upy rozstříhal na reelsy a během 2 měsíců jsem na Facebooku, měl jsem 10 000 sledujících, teď mám 37, takže jsem to jako strojnásobil a to udělal jenom reelsy, to je neuvěřitelný. Kdo chcete být slavný, tak tohle je asi ta cesta. No musíte v té krátké chvíli nebo v tom krátkém něco vlastně jako sdělit, jo? Což ty umíš geniálně a navíc ještě vtipně, takže to je virální, to je na tom super. Ale na co jsem se chtěl zeptat, ty jsi mi potvrdil teda tu narůstající popularitu a já bych se chtěl zeptat, jestli někdy nemáš svůj třeba takový osobní pocit, že rosteš v rámci toho, jak jsi schopen vlastně reagovat na ten hejt, jako by to ve skutečnosti nebyla náhoda, a byl jsi tak jako postupně připravován na nějakou popularitu podle toho, jak jsi schopný to uníst. A třeba před 2 rokama, kdyby si měl stejnou kritiku,
nebo ve stejné množství, jako je díky té popularice, že by tě to třeba, že by to vlastně sejmul, jako když to není náhoda. Já to třeba takhle jako vnímám paradoxně. Je to možný. Mě tam spíš, určitě jo, určitě, nevím, jestli to souvisí jako s nárůstem popularity, že je člověk otrkanější, spíš mám pocit, že to souvisí s tou mojí osobní cestou, s tím přestávání existovat. Jo, prostě před 5 lety by se mě to asi dotklo. Ale mě teď hodně pomáhá to, že tam není žádný konkrétní člověk, který to říká, ale vlastně je to to mrcesení. Takže tam nastala ta okolnost, prostě lidi se za těma klávesnicema mění v něco jiného. Mě na ulici mi nikdo neplivne do obličeje, neřekne, že mám v hlavě nasráno. Takže tam jde... Zatím. Zatím. ne, myslím si, že se to nestane. A takže tam jde o ten kontext, že prostě člověk, frustrovaný člověk, sedá za klávesnici a teď vlastně, oni to říkají všichni, jo, tam prostě teď na víkendu probouzecím jsem měl prostě dívku, která dělá domácí porody nebo nějak vzdělává v téhle oblasti a ty nadávají zase v komentářích na tohleto. Takže vlastně tam nejde o tu věc samotnou, tam jde prostě o to, že frustrovaný člověk potřebuje se vybít. No. Ale je to skutečnost, není to, myslím, že se tomu říká ta dehumanizace, že vlastně ty si představíš, že to vlastně právě není ten konkrétní člověk, tak si ti to vlastně s nás přijímá. A já proti tomu nic nemám, pokud to funguje. Jo, takhle, já jsem to pochopil jinak, tu tvoji otázku. Já to chápu tak, že právě ten kontext těch sociálních sítí umožňuje tu dehumanizaci. Je to podobné, jako když jsem v plechové krabici toho auta, tak taky jsem nasraný na toho druhého člověka, protože ho vlastně nevnímám jako člověka, nevidím ho. Takže v tomhle kontextu já to zase chápu, že to spíš je mlýn na tu moji argumentaci. Ale dehumanizace, to já jako tím, že v člověku nikdo nebydlí, tak já neumenšuju důležitost prožívání a toho, že jako my vnímáme emoce jako skutečný, přestože teda nejsou, tak to tím nechci snižovat. Jenom tam fakt nikdo nebydlí, nebo to vám tady jako budu se snažit nakukat. Prostě nastanou okolnosti, ten člověk nějaký není. To není, že on je, to může být prostě nějaký táta od rodiny, který v kontextu té rodiny je mu hezky, no a pak má špatnou náladu, tak jde na sítě se odreagovat a zanadávat si lidem. Jako vlastně nedělat si podle těch sítí třeba ani obrázek o té společnosti, protože to můžou být, prostě ten člověk se mění, to je sociální já, ten člověk se, nebo nejenom sociální, ten člověk se mění v tom kontextu. Prostě nikdo jiný seš na poště, když tvoje číslo už hodinu se nechce ukázat, tak seš prostě nikdo jiný, než když hlídáš svoje děti a jsou hodný, než když zloběj. Chci tím prostě ukázat, že ten člověk je takový myšmaš, kočka chce do skříně a pustím. Jo, když máš hlad, nejsi to ty, takový podobný. Přesně tak. Podívat se, jak se chováš k partnerovi, když máš hlad. No, takže... Doporučuji půsty. Cože? Doporučuji půsty, potom opravdu jo. Máš problém, takže není to tolik tvojí osobnost. Já právě bych to nenazýval dehumanizací, ale spíš jako jasnějším viděním. Nepřikládat tomu člověku z kořápku, ve který on je, a je nějaký. Ne, je to prostě tohle moře a teď prostě toho něco vytočí, tak si šplouchne takhle. Za mě to není dehumanizace, za mě je to jako vidět ty věci víc, jak jsou, než být v té iluzi nějaké oddělenosti a nějaké esence, která tam bydlí. Rozumím, no. Já můžu rád za sebe doporučit, mě fungovaly a fungují doteď dvě věci. Jedna je ta, že já jsem vlastně paradoxně asi nevědomně, ale sledoval jsem třeba lidi, kteří toho hejtu schytávají daleko víc a vlastně mě to uklidňovalo. Jo? Mně třeba nejvíc to fungovalo, že já jsem fanoušek třeba MMA, tak když se podíváš na nějaký ty zápasníky, to je Fred, který tam předvede perfektní výkon, a tak se podíváš pod ten příspěvek, kde člověk, který za mě asi pravděpodobně nikdy nezved ani činku, ale rovnou mu tam vysvětlí, že je úplně k ničemu, že by tam vůbec neměl líst prostě, že ví o tom úplný hovno. Kolikrát si rozklidíš pro zajímavost i ten profil a říkáš si, ty brďo, jako ten člověk na to bere vůbec odvahu něco takového psát, jo. Tak to je jedna věc. A druhá fantastická, kterou vřele doporučuji, tak je takový citát, nevím od koho je, ale že neberu vážně kritiku od lidí, ke kterým bych si sám nedošel pro radu. Mm-hmm. To mě přišlo fantastický, jako jo. To je vlastně člověk, který by mě vlastně nemusel vůbec zajímat, jo, protože mě jeho názor nezajímá, tak když by mě nezajímala jeho dobrá rada, proč by mě měla zajímat jeho kritika?
Obráceně ano, pokud je člověk, který bych si pro tu radu přišel, tak rád tu kritiku i přijmu, protože vím, že na ní můžu stavit, ale je to mé vlastní rozhodnutí, koho budu a koho nebudu brát vážně. A ty sociální sítě jsou takové jako nešvar v tom, že vlastně každý si ti jakoby může nasrat do té bubliny a nasrat ti tam v podstatě. Že? Ano, napadají mi k tomu dvě věci. První je, že zase někdo řekl, jenom pár lidí je tvůrce, ale každý je kritik. Ale tam je i to, že když odhrneš oponu jakýkoliv dovednosti nebo jakýkoliv branže, tak zjistíš, že to je daleko těžší, než jsi smyslel. Úplně kdekoliv v podstatě. Jo? Že prostě vlastně, kdo nedělá stand-up, tak neví, co se zatím skrývá. Kdo není zpěvák, tak neví, jaká to je fuška. Takže takhle se vlastně všímám toho, že člověk tady se narodí, vyroste a teď vlastně spoustu těch věcí vnímá jako samozřejmost, no tohle je něco, co lidi dělají, ale vlastně až když si to zkusí, tak vlastně pochopí, proč je to ceněný, protože no tohle lidi nedělají, tohle je prostě něco, za čím je fakt jako mega práce. Už jenom to právě jsem zjistil, že když už jsem byl ten pisálek, tak vlastně překročit tu čáru a být ten, kdo se nebojí vyjít před lidi, je právě to, co stojí za to hecnout, protože to je to, kde najednou máš náskok před 90% lidí. A druhý, co mě napadá, já opravdu docházím k tomu, že nejlepší je fakt na to nekoukat. A nemyslím jenom z nějaký jako sebeobrany, ale my na to koukáme kvůli tomu, že prostě, to je moje domněnka, že se cítíme být to prázdno a vlastně my se potřebujeme v tom světě potvrdit. Když se nepotvrdíme, tak jsme v úzkosti. Proto se ti třese ruka, dokud se ti nezasmějou. Je to vlastně až k smíchu, jo. Vem si, že máš nějaký děti, nevím, 40 let nebo kolik tady seš a funguješ jako ve společnosti. A stejně někam přicházíš a seš vlastně jako to prázdno, jako rozklepanej. Když mám na víkendu lidi, kteří taky prostě jsou tady nějakých pár dekád a teď se mají představit, jak je to tragikomický. A to je tím, že tam je to prázdno, který v tu chvíli jako nemá pocit, že by něco konkrétního bylo, co má jako dát na odiv. To je první věc, že teda my jsme na tom závislí vlastně na té zpětné vazbě a furt, že palečky, srdíčka, protože tím máme jako, zdá se nám, že máme zaručený větší, jako bezpečnější pocit v tom světě, že je o nás postaráno. Dokonce týpek Jonah Harry se jmenuje, napsal knížku On Focus, jako kde zkoumal před pár lety, že se odpojil od sítí prostě na půl roku a někam na samotu jel. A říkal, že to hlavní, od čeho fakt nebyl schopný se odtrhnout, že kdykoliv tam do nějaký internetový kavárny dorazil, tak co bylo, že se šel podívat na počet followerů, na počet sledujících. Že tomu nemohl odolat, protože to je to, co ti vlastně, hej, prostě mě sleduje 20 000 lidí, já existuju. To by to vlastně jako podporuje ten pocit, že jsi. Mně připadá, že ten jako nejniternější, jako největší strach, který v člověku je, že není skutečný, že vlastně, že je jenom iluze, že prostě what the fuck, co to vlastně jsem. A tohle je ta závislost z té zpětné vazby. A já opravdu docházím k tomu, že já to úplně ustřihnu a už jsem se hodně osvobodil a cítím, že to udělám úplně jako totál, protože já v tom fakt nevidím jiný užitek, protože buď teda mě pochválej, tak já si vyplavím dopamin, pak se mi chce míň dělat ty věci, na které ho potřebuju, anebo mě zhejtujou a to mi jako náladu nezvedne. Takže já tam fakt přestávám vidět smysl v tom číst komentáře. Já dokonce mám spoustu blokátorů. To je to, co mi umožnilo se osvobodit, protože svobodná vůle neexistuje, musí si upravit prostředí tak, aby to bylo jednodušší. Takže já mám, jmenuje se to shut up blocker nebo něco, takže já nevidím komentáře, když to mám zapnutý, prstíčky, palečky, srdíčka nevidím, feed nevidím v žádný sociální síti, mám newsfeed eradicator, se to jmenuje, že mám spoustu rozšíření do prohlížeče, aby to na mě prostě nevyskakovalo, protože já sám bych to nemohl uřídit. To máš dobrý docela, já jsem to měl nastavený do nedávna, jsem si myslel, že vlastně jako ideálně, a to je tak, že já vlastně všechny komentáře kontroluji, takže všechny poctivě projdou i ty největší splašky. Protože jsem chtěl, aby lidi nabyli, jakoby, aby měli pocit a zažívali nějakou přívětivou atmosféru třeba na tom YouTube kanálu, jo? Nechceš nějaký lidi. Samozřejmě nějaký marketák ti řekne, nech tam ty hejty, protože na ty hejty budou lidi reagovat a budeš mít jako lepší, ale já jsem se nikdy... nemám chuť jako jít tímhle trendem, jo. Vím, co je samozřejmě... Takže ty dáváš hejty pryč, ať je tam jako hezký prostředí. Já tohle vlastně jako vymažu. A máš vlastně dvě varianty, jo. Buď ty komentáře zakázat úplně a nemám práci, jako v úvozovkách s tím, a ono to zabere dost práce a dotýká se to, když tam je opravdu nějaký za mě fakt hovado, ty, a píše tam nějaký úplný jako nesmysly.
A nebo to tam nechat teda úplně jako volný, co tam žije svým vlastním světem, jo. Hmm. A ve finále jsem myslel, že tohle, co dělám, teď je takový jako zdravý kompromis, ale stojí to tu energii, stojí to ten čas, musím se v tom vlastně jakoby brodit, ač teda musím říct, že já mám asi fantastický diváky, že hodně to přitahuješ ty jako osoba, takže i v nějaký ty počty těch lajků mám nějakých 98 průměr, jo, že se to lidem líbí. No jo, no jo, ale přesto se tam, ale přes to se tam najde že... prostě. No jo, jenomže to je ono, že jo, ty má, to je to publikum, ale zkus si dát reel, že jo, a reel se z 95% zobrazuje mimo tvoje publikum. To je vlastně snaha těch sítí, když Facebook a Instagram vidějí, že teďkon lidi už méně postujou jakoby ze svého života, tak je tam ten přesun do toho, pojďme tam házet jako tvůrce, který nejsou v bublině, proto tam jsou, ty reely tak strašně tlačený. Takže ten reel jde ven a soupeří o pozornost té celé masy, nejenom tvýho publika. Takže tam si tam to uvidíš, tam budou ty hejty, že to není tvoje publikum, to jsou prostě tam se ukážeš nějakému, co tě v životě neviděl a on tě pohejtí. Ale mě ty reely vůbec nefungují, já je nepoužívám. Jo. Vůbec nemá žádnou sledovost, takže to už musí být stejně asi někde jako dál, nebo se tomu nějak zvědovat. Takže tam jde asi fakt to, že ty potřebuješ ve 20 vteřinách zaujmout. No, no což mě se nepodaří, já to potřebuji víc času, že? Já to opravdu nechávám bejt, no. Nechávám to, jak to je. Dokonce na Facebooku byla možnost zablokovat automaticky, když je v tom komentáři sprostý slovo, takže to jako Facebook sám nepustí, já jsem to nechal. No jo, to máme zajímavý ohledně tohohle, protože jakým způsobem se vlastně jakoby dá obrnit podle nějakému hejtu? Ty už vlastně částečně na to poukazuješ vlastně po většinu toho vysílání, že to je tím nějakým osobním růstem. Jak ty vlastně jako rosteš? Máš k tomu ještě nějaký nástroje nebo nějaký techniky, nebo už je to vyslovně fakt jenom tou existencí, čím dál tím víc jako zvědomuješ tu třeba zkušenost z toho předchozího vysílání, co jsme zmiňovali, třeba to bufo nebo podobné věci. Tohle. tak vždycky mě upozorně, já ti dám ještě takhle šoupnu detail, aby to bylo vidět. Tak to je ten moment teda. Hele, vlastně tím, že jsem tuhle knihu napsal, tohle je kniha, kterou kdybych si přečet ve 20 třeba, tak by mi to ušetřilo strašně moc psychického utrpení, jo? Prostě jak se stát nikým. Já jsem měl tu výhodu, že já jsem ji mohl napsat, takže vlastně já jsem v tom strávil 4 roky a tím víc jsem to konečně pochopil. A takže za mě tohle je jakoby ten odrazový můstek, to znamená jako pochopit tu teorii, pochopit, že to není nějaký ezo bullshit, ale že to stojí jako na exaktních vědeckých základech toho, jak funguje svět. Takže jakoby to je ten zlom, jakože aha, a potom je ten trénink, to znamená ta meditativní pozornost. Takže trénovat meditaci ráno 10 minut, být v tom, nějaký den si můžete přeskočit, dobrý, ale být v tom soustavnej. Na tohle doporučuji zase pro ty, co vás jsou angličtináři, tak appku Waking Up od Sama Harrise, za mě nejlepší meditační appka, která existuje, protože právě je tam i ta teorie. Sam Harris je podcaster a zve tam neurovědce, on sám je neurovědec, a mnichy a učitele meditace a tak. Super na tom je to, nevýhoda knihy, abych se furt jenom nechválil, tak nevýhoda knihy je v tom, že knihu vlastně odevřete, přečtete a zavřete. A tam u ní je těžký, aby měla ten trvalý efekt, když se k ní nevracíte. Tam může mít ten trvalý efekt v tom, že to jako, že zlomí ten model toho světa a ono to pokřupe. Ale pro ten trénink je důležitá ta soustavnost. A tam zase je výhoda té apky. U toho Waking Up je pro mě třeba velká výhoda, že tam vlastně furt přibývá obsah. To znamená, že i ten dopamin si přijde na svý, protože ví, že dvakrát týdně nebo častěji tam něco nového bude. Takže to je pro mě motivace tam furt chodit a v té praxi se trvávat. Takže nějakých 7 let medituju. A díky tomu, vlastně v podstatě je to o tom, že ráno se posadíte, zavřete si oči, aby vás nerušil vizuál, ale můžete si nechat otevřený postupně, to užitečný, protože den trávíte s otevřenýma. A vlastně koukáte, jak se věci objevují. Takže vidíte, jo, objevuje se vrní lednička, venku štěká pes, svrbí mě koleno, teď jsem si vzpomněl, že mám dopis na poště, teď jsem si vzpomněl na svůj ex a jsem z toho smutnej. A ty vlastně koukáte, jak ty věci se objevují a vidíte vlastně, trénujete, jak se to objevuje samo. A potom tuto kvalitu pozornosti si čím dál tím víc a víc odnášíte i do toho běžného dne a to na tom polštářku, když sedíte, se víc a víc prosakuje s tím běžným dnem a já vlastně v tuhle chvíli jsem schopný i v tomhle momentě pozorovat, že tohle není nic jiného než meditace a já vlastně úplně stejně pozoruju, jak se tekon charvát sám děje, říká tuhle větu, já jsem úplně stejně překvapený, co on řekne, jako co řekne Jarda a je v tom ta lehkost, protože už to nepozoruju
z toho chumlu, ale z té meditativní pozornosti. A takhle vlastně zjistíte, že vy jste vesmír, který medituje, marná sláva, a takhle celý ten život se vám vlastně jenom odvine před očima. Není odkud zasáhnout, není odkud si co počít, a v tom je ten klid a ta svoboda. Tada, a jste probuzenci. Nebo respektive nejste, protože vy zmizíte a jste ten samotný fakt toho probuzení, to znamená samotný to bytí, který zvědavě na sebe čumí a je v úžasu. Takový paradox, vlastně mám to úplně stejně. To, co jsme zpočátku vlastně považovali za neuskutečnitelné, to je jako, co to je meditace, v životě nemůžu meditovat, prostě jako to asi umí jenom ostatní, nebo to je pro nějaký tamhle osvícence v nějakých ašrámech nebo takhle, tak zkus dneska nemeditovat vlastně. Jo, že to bylo výjimečný, že se člověk najednou ponořil do nějakého stavu, nějakého klidu nebo rozšířeného vědomí, tak najednou spíš je vzácné, že občas toho jako občas vyskočí někdy. Přesně a tak. To. A i ho to samotného baví, protože to za mě ten život dělá pestřejším. Jo, že vlastně i ten výstup z toho najednou je, tyjo, já jsem se nasedal, to je hustý. Ano, ano. To už jsem úplně zapomněl, jaký to je. Vlastně se ukáže, že ta meditace vůbec není aktivita a to nejde udělat. Takže vlastně dojdeš k tomu, že vlastně nelze nemeditovat. Můžeš si jenom všimnout, no a prostě nelze, prostě ty v tuhle chvíli seš tato divná věc, kterou nikdo nevíme, co to má být, který medituje. A s tím neuděláš nic. Takže postupně zjistíš, že meditace je vlastně tvůj úděl. Ale částečně mi na tom přišlo, ale děsivý. Tebe to jako nevyděsilo trošku, když si uvědomuješ, že vlastně po většinu života, než jsme se dostali do tohohle stavu vědomí, tak v čem jsme teda žili předtím? Jako? To opravdu připomíná nějakou hypnózu nebo něco takového. A pak to si můžeme klidně zakonspirovat, si řekneme, kurva, ale my jsme teda ve společnosti, kde je většina lidí fakt nějak jako zhypnotizovaný. Jako ano. Nejsou sami sebou, nevědějí, co dělají. V podstatě ano. By klidně mohli být jako definovaní jako nesvéprávný, protože jsou jako podléhající nějakým programům, který ani nejsou jejich, ani nevědí, kde se vzali a ani si to neuvědomujou. Ano. A my jsme tady takový jako takový ty surikaty, co čumějí, co to je, ty vole, do prdele. Jo, to je děsivý v podstatě, ne? Jako. To je definice nějakého hororu. Tyho. To je zajímavý. Tam je zajímavý, že my takhle normálně tomu říkáme zdravá mysl. Že? Jakoby ty běžní mysli, jako kterou lidi máme. A přitom, kdyby si někdo na ulici povídal nahlas sám se sebou, tak si říkáš, ten je asi divnej, ale přitom my si neustále povídáme sami se sebou, akorát potichu, že? A většina z nás je v tom interním dialogu plně lapená, vlastně úplně plně v tom snu, úplně zašmodrychaná a cítí se tím bejt a to je právě ten zápas, že? To vlastně to dá strašnou fušku, udržovat ten svůj příběh, furt ho oprašovat, abych mohl něco bejt. No, hele, já nevím, jsou různý spekulace, kdyby nějaká společnost takhle jako procitla, tak jak by fungovala. A nevím. Někdo si myslí, že by se to rozpadlo, já si to nemyslím. Ale mě třeba teď si připomněl jednoho kolegu z práce, kdysi dávno. A o něj to všichni věděli, takže se nad tím nikdo nezamýšlel, nikdo si o tom nepovídal, nikdo to na to nepoukazoval, protože už to bylo prostě takovým standardem prostě jako v celý firmě. A on si povídal celý den nahlas. Jo, x let, co jsem do té práce chodil, prostě se nad tím nikdo nepozastavil. Co bylo standardem v té firmě? No, že je takovej. Jo, nikdo už se na to prostě jako nepozastavoval. Jo, všichni ho znali, věděli, že tohle dělá, prostě to nikomu nepřišlo vlastně jako divný. A opravdu asi po nějakých 6 nebo 7 letech, tak já jsem se s ním potkal v šatně. Byli jsme tam vlastně jako by sami, já jsem šel, myslím, dřív k nějaký lékařce a on taky. A potkali jsme se tam, tak já jsem sprchu a on, hele, Jardo, říkám, no. Ale mohl bych něco říct, ale jako já bych nerad, aby si měl třeba zablázna nebo něco takového. Ne? Možná už se o mě vědělo, že třeba uvažuju trošku nějak jinak, že zrovna mě oslovil. Říkám, já si jen povídej, o co jde. Říká, ale já jsem si všiml takový zvláštnosti. A říkám, no, já si někdy povídám nahlas. A říkám, no vidíš to, dobrý postřeh. Víš, jako on si toho nebyl vědom celou dobu a teď jako asi zažíval zázrak, že si to začíná sám uvědomovat. Ale to bylo prostě non-stop, v podstatě jako tu pusu nezavřel během celého dne. I když prostě něco po tobě chtěl, tak si to rovnou komentoval. Jako. Ty brdo, ale to je jako megatrans. Teda. Hustý jako, fakt hustý. To se no a vlastně, jako hele, když jsme u toho, tak tohle je ta užitečná věc vlastně. Jo. Mít ego znamená, To je vlastně krásná ukázka. Mít ego znamená, že přemýšlíš, aniž by si všimnul, že přemýšlíš. Když si toho nevšimneš, tak seš ta myšlenka a myslíš si, že ji děláš. A meditace je vlastně to, že máš čumák
tak blízko tomu, kde zkušenost vytryskává do pozornosti, že vlastně vidíš, že ty myšlenky se objevují sami úplně jako cokoliv jiného, jako tady kočička nebo úplně všechno, jako počasí, úplně všechno. Takže už vidíš, že všechno je jeden spontánní proces, který prostě jenom příští a ty seš to plátno, v kterém se to vlastně odehrává. A ještě bych dal jako důraz na zřetel toho, co si povídal, a ono se to hodně podobá právě, nebo je to za mě hodně logický, že jeden z těch jako úplně těch latentních strachů, který sobě permanentně jako by všichni máme, jsou právě vlastně z té neexistence. Protože zcela evidentně v tom prostoru vidíš jako reakci na tady to, a to je, jak máme tendenci všechno překompenzovávat co nejdál od tohohle pocitu. To znamená hlavně být něčím. Hlavně se s něčím, anebo s někým identifikovat. Ano, to je přesně ten protipol toho, který tady je evidentně zjevný úplně všude, který je reakcí vlastně na tady to dlouhodobě. Jo, jo. Já tady vlastně Charvat teďkon tady hraje tu roli toho týpka, který neexistuje, vlastně, aby zase mohl si na něco hrát, aby vlastně mohl existovat. Tohle je i důvod, proč jsme tak jako vyčerpaný a vystresovaný. Protože my furt jako něco dělat, aby jsme vlastně vznikali v interakci s tím světem nějakým způsobem, který pokládáme za cenej, a pak se neumíme zastavit, protože zastav se a tam to uvidíš. Na hodinu si lehni sám se sebou v posteli, buď u toho zhůru, a tam to uvidíš. Jo. Pascal řekl, že všechny problémy lidstva plynou z toho, že člověk nevydrží sám se sebou hodinu v tichý místnosti. A to je přesně ono. V tom zastavení totiž uvidíš, že myšlenky neovládáš, že ti chodí ty, který nechceš, že prostě na to, že jsi jenom divák, že na to jenom koukáš. A to strašně moc nechceme vidět. A i tahle konverzace, i teďkon, že si tady spolu povídáme, je ta snaha zahnat tu nicotu, že jo? My totiž existujeme jenom v tom kontaktu. Jinak ne. Když se zastavíš, přestaneš to čeřit, tak zůstaneš s ničím. Jo. Ty vlastně nějaký Jarda existuje jenom díky tomu, že ho čeří něco takzvaně ostatního. Ty máš nějaký zážitek Jardy jenom díky tomu, že tě rozechvívá to, čemu říkáš to ostatní. Jako... Když se ptám na víkendu lidí, řekněte mi něco o sobě, tak co oni říkají, že? Řeknou své jméno, takže nějaký zvuk, na který se otáčejí. A pak jsem matka, nebo prostě jsem programátor. Ale všimni si, že všechno tohle, čím se definujou, je, že ukazujou zase ven, jo. Tady běhají děti, takže já jsem matka. Tady leží notebook a existuje Java, takže já jsem programátor. Vlastně nelze ukázat na nic opravdu jako, co jsem já. Protože my jsme ta celá věc, která se sebou tancuje a vznikáme až díky tomu kontaktu. Jak je děsivý pro některý diváky si možná v tuhle chvíli uvědomit, že i tohle poslouchají přesně, aby zahnali vlastně ten pocit uvědomění si tady tý nicoty vlastně jako. A navíc ještě to máme hezky obhájený, my to nezaháníme, že jo? My se na to snažíme přijít, jak to jako je. Víš, jakože to je ten náš přístup je ten konstruktivní, to není ten útěkový. Jako. Ano. Já tady vlastně, že jo, 5 let píšu knížku, abych s tím nemusel sedět. No, ale to je, ale to, zároveň to je takhle, proto ego je to děsivý, že jo, protože ono se nemá šanci zachovat, protože ani neexistuje, dost možná vlastně vůbec nic neexistuje. Ale zároveň to je ta úleva, že ta nicota prostě jenom šplouchá a čeří se, aby měla jako svůj zážitek, ale kdyby to šplouchání přestalo, tak ona by zjistila, že není nic. Takže furt potřebuje furt jako kontakt, furt pohyb, furt šplouch. No, je to strašně jako bizarní situace, ta jako všem se nachází. A to je možná, proč mě třeba nudí jakoby klidný moře. Já potřebuju ty vlny. Mě prostě klidný moře nebaví. Já tam potřebuji jaký vzruch, jako, aby mě bavila ta existence, takže možná to je to hezký zaměstnání vlastně. Jako. Jo. No jako takhle, zase na druhou stranu. Vem si, že teda jsme naživu, zdá se, a co vlastně jako jinýho tady chceš v tom divadle jako dělat, než to zajímavě čeřit vlastně. Že? Jako na druhou stranu, proč... jestli existuje smrt, tak pak nějaká nicota bude. Takže proč teď jako, ne, no, jako víš co, jako seš prostě v bazénu, kde to šplouchá, tak surfuj, že jo. Proč ne? A nebo se můžeš topit, že jo, to je každýho věc. Jako. Jo, když odvíjíš tu pozornost, tak to je pro tebe. Když jsme u toho, tak
jo, topí se ten, kdo má pocit, že vlastně je polínko třeba na té vodě. Ale když zjistí, že tam žádný polínko není, že on je přímo ta voda, tak to je zase to splývání. Vlastně ty se nemůžeš utopit, protože ty jsi přímo ta voda. Voda se nemůže utopit sama v sobě. A navíc ovlivňuješ i ten každý šplouch, že jo? Takže si to můžeš sklínit, jako když... No, podle mě ne. Na určitý úrovni jo, ale na té bazální, na té fundamentální podle mě neovlivníš, no. Jak mi tady vyskočil ten termín to zaměstnání, jako když se nad tím člověk vlastně zamyslí, tak co je účelem té práce, jako že to je to zaměstnat právě. Jo. Od tohohle zase utíct, jako. Hlavně si najdi zaměstnání, jo. To znamená, jako hlavně se osobně čím dál tím víc s tou myslí. Jo, jo, ale to není jenom jako na druhou stranu, to není jediný účel, že jo. Zároveň to, že ty lidi na sebe přebírají ty role, tak díky tomu mi kurýr přiveze pizzu a pošťačka mi přinese dopis a týpek mi složí počítač někde, že to je užitečný. To OK, je to hra na identitu, není to naše identita, ale je to stejný jako když, no stejný ne, ale podobný jako když prostě nějaký buňky se specializujou, tak já budu neuron, OK, já budu tady červená krvinka, tak lidi se specializujou, aby ta společnost šlapala, že? Kdybychom byli všichni youtubeři, tak to je v hajzlu úplně. Co? Nikdo ti máš prázdní supermarkety. Ne, to by bylo v pohodě, každý by o té své práci jenom točil ty reporty vlastně, jako jinak by to dělali furt, jo, ta poštěčka, taky jenom by u toho byla natočená, jako, abys věděl, jaký to je být poštěčkou. Tam by se nic změnilo, jako, to by fungovalo. No, myslel jsem jako full time youtuberi, to by bylo. Ale já mám i pocit, že my tak vlastně jako za chvíli jako budem, jo, že to bude za chvíli ta Truman Show, malinko, jako. jo. Hodně tam směřujeme, mám pocit, jako. Je to tak, je to tak. Já bych se ještě víc třeba k té knize. Mám z toho pocit i z té aplikace, co jsi třeba doporučoval, že paradoxně oproti tomu, jak mluvíš nebo o čem mluvíš, to mi přijde vlastně antitechnický, jakože to je, to zkus nějak vlastně jako uchopit. A přitom vlastně se držíš hodně striktně až nějakých jako vědeckých jako tezí, anebo abys to měl podložený nějakým způsobem a takhle. To máš čistě z důvodu toho, aby si zasáhl jakoby tu část těch obyvatel, který to potřebují mít jako tomu rozumět, nebo to takhle prostě jako máš přirozeně. Jo, jestli tam je zatím nějaký v dobrém slova smyslu, myslím, jako nějaký kalkul, proč je to zrovna takhle jako podložený. Já to mám asi přirozeně, protože já sám se cítím být součástí jakoby těch racionálních, možná tak nevypadá, ale nebo každopádně jsem aspoň odtamtud vzešel, ale ne, furt se toho cítím být součást, že já nemám rád jako ty EZO na obláčku, který prostě teď jsem si nacítil, že je to takhle, protože mám pocit, že právě tohle je strašně často kontaminovaný těma věcma, které jsou podle mě bullshit. Že to je prostě nějaký šaman si bouchne do mísy a teď mi přichází. Ne, tohle jako není můj šálek čaje. Takže já, to je i díky tomu, že vlastně ten Sam Harris, jehož tu apku jsem tady zmiňoval, on je prostě neurovědec. To je asi můj největší učitel, ta kniha je z velké části jako inspirovaná jim, i když nejenom, jsou tam ještě další dva významní učitele. A on, vlastně jeho příběh je ten, že on si dal MDMA v adolescenci se kámošem na gauči a najednou překvapený, že jeho mysl na droze najednou jakoby je zdravější než bez té drogy, že najednou zmizí ten strach, jak já působím, přeje tomu kamarádovi na tom gauči, ať klidně uspěje v životě klidně víc než on, prostě má ho rád a přeje mu úspěch. A pak se vrátí do toho normálu a říká si, tyjo, v tom normálním defaultním stavu ta mysl asi není tak zdravá, jak by mohla být, prostě neurotická, ustrašená, závistivá, co to je. Tak začal experimentovat s psychedelikama, potom už začal mít bad tripy, tak to nechal být, což mu to jako taková nebezpečná ruská ruleta. Odletěl na 10 let do Indie a do Nepálu meditovat, měl tam i 3měsíční tichý retreaty, jakoby 3 měsíce se svojí hlavou, to je fakt jako, to je teda jako, no, prostě echt. A pak si řekl, to mi taky stačí, vrátil se zpátky a vystudoval neurovědu a filozofii na teď nevím, jestli Stanford a ještě na, myslím, že Kalifornské univerzitě. A díky tomu vlastně on je pro mě ten, co je nohama na zemi, protože má tu mysl opravdu empiricky nakoukanou a zároveň nastudovanou na papíře na univerzitě. Takže on je skvělá zarážka tomu. Grof by mohl být takový jako podobný, ne? Nebo tam ten je... Grof je ten je za mě jako ulítnutý víc. Neříkám, že úplně jako vymknutý, ale
ten je proti Harrisovi pro mě Grof není zrovna skeptik. Jo? Četl jsem tu jeho kosmickou hru a tam má jako, že se vrátil do minulých životů a byl v Egyptě, ale potkával ty stejní lidi jako v současnosti a vnímal, že v současnosti má s nima problémy kvůli tomu, jaký měli jako interakce v Egyptě, tak tohle určitě není jako moje aréna vůbec, tohle nevěřím. Takže já sám se cítím exakt nějakým vlastně jako cítím bait, takže tam mám argumenty prostě jako Anil Seth, neurovědec, britský neurovědec, má hezký TED Talk o tom, že realita je řízená halucinace, takže jeho pojetí, jak mozek vytváří já na pěti úrovních a vlastně my zažíváme ten výsledek jakoby té symfonie, ale vlastně hezky je vidět, že kdykoliv se kterákoliv z těch úrovní toho já rozbije, tak to přestává fungovat. Takže já není něco, co by existovalo samo o sobě, ale mozek to aktivně vytváří těma okruhama a teď něco se rozbije a najednou už nemáš pocit, že tělo ti patří, už nemáš pocit, že máš nějakou vyprávěnku, která trvá v čase, už nemáš pocit, že jsi umístěný za očima, ale najednou se to rozbije a jsi umístěný shaderem. Takže tam je vlastně na tom krásně vidět, jak je to habaďura toho mozku, kdy vlastně ona chce tomu organismu nakukat, že je oddělený, že tam někdo bydlí, aby se ten organismus o sebe staral, o sebe pečoval a to byla jeho hlavní agenda, což je, když se podíváš, kolem čeho se točí téměř každá myšlenka, která se objevuje, tak je to já, nebo moji blízký, prostě jak já přežiju. Takže tam je vlastně hezky v té knížce ukázané, že to je habaďura, pak je tam split brain, rozpůl člověku mozek a zjistí, že vznikly dvě nezávislé mysli, kdy jedna neví o druhý, jedna má jiný volební preference než druhá, jedna má jiný ambice než druhá. Takže vlastně vidět, že když to člověka krájíš, tak vytváříš další entity. Takže je to vlastně hezky. No, je to fakt, má to jako vědecký základ. No. Zní to super. No. Já jsem k tomu nechtěl úplně jakoby do toho tématu těch jakoby jiných lidí a nějaké hodnotit nebo takhle, ale ona se u tebe ta podobnost vlastně jako nabízí, ale asi možná už tušíme tu odpověď, třeba ta spojitost s tím Jaroslavem Duškem, kdy on vlastně taky jako hodně je v rámci jako toho humoru oblíbené, ty čtyři dohody za mě jsou úplně perfektní, prostě jakoby. Jo. A najednou odcházíš a ty vole, dít jako mluvil celou dobu o mně v podstatě. Jo, to taky není úplně tvůj šálek kávy, nebo jo, naopak. Čtyři dohody, Dušek to jenom zdramatizoval, že jo, je to prostě Don Miguel Ruiz, ta kniha. No spíš to nadlehčil a skvěl. Jo. Jako je to skvělý, já to mám hrozně rád. Já jsem kdysi byl jako Dušku velký fanda, ale připadá mi, že on prostě ulít zase někam mimo už moji komfortní zónu, že ten před rokem a půl, nebo kdy prostě ta věc, že lidi si můžou za rakovinu sami, protože jsou tak naladěný, nebo prostě, že na ní mysleli, nebo něco, jo. To je hrozný. To je, já v podstatě tvrdím pravý opak. Třeba ta kniha Tajemství mi připadá podobná tomu, co tady jako Dušek řekl, že vlastně já se teda na něco naladím, tak pak mi to jako přichází. Tajemství vlastně ti říká, že namysli si to a přijde ti to. To je hrozný. Prostě to by znamenalo, že tamhle jako hladovějící děti v Africe s nafouklýma bříškama si to jako vybrali, že si jako vybrali tuhle zkušenost. Vlastně se mi nelíbí i to, jak spousta za mě šarlatánů vlastně si bere do pusy tu kvantovou mechaniku a teď z toho vyvozuje jakože kvantování a jakože pojďme teda. Oni vlastně tvrdějí, to jsou pro mě jako obchodníci s falešnou nadějí, jo, kdy vlastně oni promlouvají k těm egům a teď to ego jako to chce nějak mít a oni jim tvrdějí, nejenom, že ovládáš to, jak to je v tobě, ale ovládáš i to venku. Takže namysli si, Jan Rak tohle říká, prostě přijde ti dopis z finančního úřadu. Dva dny zpátky jsem ho tady měl. Kolik? Jak dlouho? Dva dny zpátky. Dva dny zpátky. Super, výborně, tak pojďme do konfrontace. Jan Rak říká, že jo, přijde ti dopis z finančáku, tak si pust hezkou hudbu, nalej si vínko, představ si, že tam je přeplatek. Já jsem s ním moderoval jednu besedu a mu říkám, no dobře, jakoby chápu kvantovka, že teda pole možností pozorovatel to zbortí do nějaký jedný. Tomu rozumím, ale ten dopis z toho finančáku přece někdo psal, to už se zbortilo. To už tam nějak je. A on říká, on jako tak jako zaváhal a on říká, rozumím, vždycky každou odpověď začíná, rozumím. A potom řekl, no ale jakoby, dokud to ještě nevidělo dost lidí, tak se to má ještě šanci zbortit nějak jinak. A já už jsem jako, už mě neměl koupenýho. Vlastně tam vnímám, že tam jakoby sedí ta banda lidí, který tleskají tomu tý možnosti mít svět, jak já chci, ale nemají ho tak a chtějí.
A tohle je za mě jako už ta kontaminace, no. Že tohle z kvantovky vůbec, tohle z kvantovky vůbec za mě neplyne. Já to mám třeba postavení právě trošku jinak vlastně, a já to mám postavení právě díky té zkušenosti, že na mě nejvíc sedí, že vlastně realita je ta řízená halucinace. A tu halucinaci dokážeš nějakým způsobem řídit. Takže vlastně v mém vnímání světa ten člověk, kterýho ty nejsi schopen pozorovat, on ve finále neexistuje. Takže jestli ten dopis psal nebo nepsal, tak kdo a jakým způsobem ho psal, ovlivníš až tím, jak ho otevřeš a podle toho, co si přečteš. Jo. Jakože si myslíš, takhle jako vnímám já jako no. Hmm. Dobře, já jako na to nemám, nevím, prostě jo, já nemám nic, čím bych ti to zbořil. Nemám protiargument žádný. A je to jednoduchý, jo. Tak já jsem začal s těma psychedelikama ve 13 a pak jsem měl 13-letý bad trip vlastně, který mě vlastně přesvědčil o tom, že já jsem fyzicky žil prostě v pekle. Já jsem nebyl, a ty to budeš znát, že to je hlavní problém pro mě a proto nemám ani rád moc ten termín tu halucinaci. Protože za mě ty, řekněme, vize nebo někdo, kdo by tu halucinaci jako označoval za halucinaci, byly skutečnější než to v tom běžném stavu vlastně vědomí. Jo? Jediný problém byl, že já, když jsem tyhle věci prožíval, já jsem jim prostě nerozuměl. Já jsem nerozuměl symbolice, obrazů, jazyků, tvarů, protože ten svět k nám promluvá tak jednoduše, že ta komplikovaná mysl má problém s kým tomu rozumět. Protože to chce vidět komplikovaně, tak v tom hledá něco, co to ve skutečnosti vůbec není. A tím už to ovlivňuje a dodává tomu úplně jiný významy, než to ve skutečnosti má. Naopak symbolika je čistě jednoduchá. Proto jsem viděl lidi s jinýma tvarama, s jinýma obličejema. Jo, ono dneska mi to dává úplně jasný smysl, proč jsem to takhle viděl. Jenom tehdy jsem tomu vůbec nerozuměl, proto z toho byl chaos a proto za mě je ten termín psychospirituální krize a ne psychospirituální zkušenost. Kdybychom k tomu měli předchozí informace a něco o tom věděli, nějak se v tom vzdělávali, tak krize nemůže existovat. Existují jenom ty zkušenosti. Kdy ty už by si byl, byť nepatrně, protože na to se nedá úplně připravit, ale aspoň by si tušil tak nějak, co se plus minus jakoby děje. Víš, takže já jsem měl to, že najednou skutečně jsem prostě žil 13 let úplně v jiném prostoru, kde byly jiný barvy, byly tam úplně jiný projevy lidí, jako jo, až nějaká paranoia, nějaký spiknutí a takhle. A pak se to obrátilo zase nějakou prací uvnitř mě, kdy se změnil právě ten svět venku. Já vím, že se změnil uvnitř mě, ale to natolik ovlivnilo to okolí, že já jsem skutečně najednou mě lidi začali mít rádi, najednou se mi začalo v životě dařit, najednou jsem měl prostě nabídky, najednou dělám, co mě baví prostě. Jo. To bylo naprosto nemyslitelné, že jsem v tom druhém extrému a změnil jsem to já uvnitř sebe. A kde se to projevilo nejvíc prokazatelně, bylo právě v tom okolí. Ne jako tady, ale ty lidi se změnili prostě. Jo, já nevím jak, jenom mám tuhle zkušenost, jo, proto tohle vlastně jakoby pro mě je čistě individuální, subjektivní vlastně jakoby zážitek, ale který se potom jako hůř vyvrací zkušenostma třeba jiných lidí, kteří to mají zase jako jinak, protože já to vidím takhle. Že? No za mě tohle je kvůli tomu, že nikdo z nás nemá přístup ke skutečnosti, že vlastně tam je něco, nebo tohle je něco, my nevíme co. Teď tady máme ten aparát, který to dešifruje, tak, aby jsme v tom přežili. Takže v tomhle smyslu je to halucinace, že řízená halucinace v tom smyslu, jak říká Anil Seth, je tím jako myšleno, že tohle takhle nevypadá, my to halucinujeme, ale je řízená nebo takzvaně kontrolovaná, to znamená, že tam venku jsou nějaký vstupy, takže není to halucinace utržená ze řetězu. Není to, že bys viděl něco úplně jako, prostě je to halucinace, která nasedá na to, co nevíme, co to je. A to, že se tím takhle radikálně může změnit prožívání, je právě podle mě tím, že nikdo z nás neprožívá tu skutečnost, ale ten model toho světa, tu virtuální realitu, kterou mu ten mozek vlastně promítá. Že? Mozek je zavřený v tichu, v lepce, ve tmě a v tichu a dostává velmi nejednoznačný vstupy pomocí těch senzorických brán a teď hádá, co by to mohlo být. Vlastně to, co jako v tuhle chvíli vidíme, jsou nejlepší typy našeho mozku, co by to asi tak mohlo vlastně být. Jak asi vypadá Jardův v obličeji. A já vlastně vidím tu predikci, to, co on mi promítne. A proto se to může proměnit, protože ty jsi to předtím hádal nějak jinak, ty to zase hádáš nějak jinak. Vlastně my prožíváme jenom tu každý svůj osobní, privátní, virtuální realitu tak, jak se to ten mozek naučil dešifrovat. Já bych možná to zjednodušil tím, že my hledáme tu nejvyšší pravděpodobnost toho, jak by to mělo být a to tvoříme. Jako. I ano. Že jo, asi tak nějak. Přesně jako asi tak plus minus. Samozřejmě vždycky je těžká jakoby ta interakce, jo? Protože když i vnímám nějakou trhlinu, který jakoby vnitřně rozumím, ale nedokážu ji vlastně jako vysvětlit. Spíš to je něco, jako že vím, možná věřím spíš,
A to je to, že já si právě vytvářím i tebe, jo, jak jsme to tady vlastně jakoby popisovali, ale jak vysvětlíme to, že ty úplně stejně vytváříš vlastně jakoby mě, tak která z těch realit je vlastně jakoby ta jedinečná skutečná? Kdyby tam ani jeden z nás nebyl, nebo kdyby ty si neexistoval, existoval bych já a vzájemně, jestli, jo, to já vím, že to je už takový jako hodně složitý, asi pro diváky zejména, ale někteří si myslím, že budou tušit aspoň nějaký pocity vnitřní, který mají vlastně, když se nad tímhle jako hluboce zamýšlejí, právě jestli třeba existuje něco, co mnou může být nepozorované. Jo, jestli existuje zvuk, když tamhle za 2000 kilometrů teď padá strom, jako vytváří nějaký zvuk, je tam vůbec ten strom, jako? Pamatuju si pro mě ještě jednu připomínku, to byla dobrá, si myslím, že Pierre to měl v jedné besedě, tak zmiňoval nějakou svou klientku, nebo klienta, tak se omlouvám. A on říkal, že dost dobře je mu jasný, že tato realita neexistuje, protože jednou se tak rychle otočil, že to dali dohromady jako jen tak tak. Víš, jako jen tak tak to skvěle poskládat. Jako, že jako to něco nedávalo pozor a nachytal to málem na švestkách. Jako, to mě přišlo geniální. No, to je zvláštní postřeh. No. Co mi tam napadá? Zvuk stromu, který nikdo neslyší, neexistuje. Je tam něco, nebo takhle. Já to nevím. Takhle, to ještě možná dobrý říct. V té knížce, která tady má znovu svou obálku, tak já tam vlastně nezacházím do metafyziky. Já nevím, co tohle je. Já nevím, jaká je úloha vědomí ve vesmíru. A nechci o tom spekulovat. Já tady vlastně jenom řeším to, co lze prožívat. To znamená, já vám tady vlastně budu tvrdit v uvozovkách objektivní pravdu o subjektivní zkušenosti. Co lze pozorovat, co si lze vlastně pozorným pozorováním ve své subjektivní zkušenosti ošahat. Takže nejdu, jestli je něco po smrti, tam já vůbec ale nezacházím. Myslím, že marketingově tohle není dobrý tah. Tohle všechno by si měl naslibovat, že tam lidi najdou a oni pokud budou chtít, tak to přetvoří tak, že si to tam fakt najdou. To je jedno, že ty jsi to tam nedal. Jako jo, to se tam samozřejmě hodně z nich určitě nějak přemyslí, jak tomu věří, to jo. Ale já opravdu, abych měl čistý svědomí, tak já se fakt nepouštím do spekulací. Já tam, podle mě, všechno, co tam píšu, lze pozorovat. Lze si to ověřit, tak bych to řekl. Jako v laboratoři vlastní mysli. A ještě to, jak jsi říkal, jestli teda, jak existujeme, jestli Charvat nebo Jarda existují, že buddhismus na to má tu krásnou metaforu té pavučiny s miliardama kapek. Že vlastně máš pavučinu a tam je miliarda kapek a svět je vlastně to, jak se ty kapky odrážejí sami v sobě. To je hezký metrik. A to zkusím ještě vysvětlit. Nebo ještě jo, před chvilkou jsi říkal, jestli já existuju a ty existuješ. Podle mě, nejsem takhle, to je ta spekulace tam, kam nechodím. Tam jdu, jo. Já to vnímám tak, že v nás nikdo nebydlí, že tam není žádný pozorovatel. Já to vnímám tak, že ta věc, která nevíme, co to je, tady uplácala proces. Tohle není věc, tohle je proces, proto se to mění a proto to umírá. Nebo tohle. To je proces. A teď vlastně vznikla nervová soustava, jejíž hlavním účelem je zajistit organismu přežití. A to může být spoustou věcí, ale třeba jedna z nich je teď kontra vyhledávání příležitostí a vyhýbání se hrozbám. Takže tam vzniklo to vnímání a je tam, a nevíme proč, zároveň tam vzniknul tím vším pocit já jsem, nebo pocit, že jsem. Ten živý systém má najednou divný pocit, hej, jsem. A za mě to není, že by tam opravdu někdo byl, ale je to ten proces toho pozorování, jako je proces, že prší, jako že proces je proces, že teče voda, tak tady je proces pozorování a je zažíván. A teď je ta otázka, jestli tohle je ta ultimátní realita, nebo jestli, víš, mně přišlo, že v tom, co jsi říkal před chvilkou, teď se o tom už trošku možná motám, že my máme za realitu ten prožitek, že prostě já mám nějaký a to je moje realita. Ty máš jakože nějaký a to je realita. A teď je otázka, jestli existuje nějaká realita i mimo to prožívání nebo ne. A to já nevím. A to je vlastně, jo. To je strašně možná otázka. Nevím, protože, taky, že jo. Cože? To vlastně možná neví nikdo právě. To je to ono, že na to můžeme hledat ty odpovědi, ale možná otázkou je, že to prostě nevíme. Jo, ono, že něco nevím, je za mě relativně dobrá a smysluplná odpověď na některé věci, který by možná neměly být jako popsaný, protože
bychom se toho nemohli ani dotknout. To se taky zmiňuje v nějakých filozofiích, že když zmíníš Tao, už to není Tao. To je přesně to samý. Jo. A tohle je za mě vlastně ten, asi ten možná jeden z těch největších jako ne sporů, ale jako tajemství. Jestli vlastně ta realita jestli ta realita je v základu v uvozovkách materiální anebo prožitková, jo? Že pokud tohle je v základu hmota, tak pak by asi existovala smrt, protože tohle pozorování se ustane, že jo, až to přestane být schopný to dělat, tak to ustane a atomy se rozpadnou a bude z nich něco dalšího, prostě kapradina, nějaký další člověk, prostě se to přeskládá. To by bylo, pokud je fundamentální hmota. A protiklad je, že fundamentální je vědomí, ten prožitek samotný, že realita je od podstaty prožitková. Nevíme. Pokud to tak je, tak pak by smrt vlastně ani neexistovala, protože i kdyby tady přestal život na Zemi a miliardy let by trvalo, než by někde jinde se znova ocitnul, tak proto vědomí samotný, pokud je základem, by vlastně ta pauza neexistovala. Vědomí nemůže zažít svoji vlastní neexistenci. Takže vlastně by tam nebyl ani žádný blik, ani nohu, nebo se na nohu a jsem prostě o miliardu let později někde a zase jsem. Ale tohle jsou ty spekulace, já fakt sám vidíš, jako, že vařím hodně z vody, to tady vůbec neřeším. A... Ale tohle vnímáme vlastně úplně stejně. Já třeba mám ten prožitek, nebo já to vnímám tak, že ono vím, že se to blbě vnímá, protože pro spoustu lidí je to zcela jasně a prokazatelně z jejich úhlu pohledu jako egocentrický. Jakože tohle chce to ego, že si individuum hraje na toho Boha. Jo, to znamená, že já vytvářím všechno kolem mě, úplně jasně. Jo, seš ten Bůh, já ale nemyslím já jako sebe, ale to já, co skrze mě je vlastně jakoby prožíváno. Což zase zní jako ezotericky, ale já tu zkušenost jakoby mám. Já, ať už to, že jsi třeba mimo to tělo, blízko smrti a nějaký takovýto podobné věci, nebo díky nějakým právě těm psychedelickým zážitkům nebo něčemu takovému, že to já, o kterém já vlastně hovořím, co tvoří ten prostor, není já jako tady Jarda, ale to já, který zažívá skrz toho Jardu něco. Vím, že Jarda tady nebude, ale to vědomí té své existence zůstane stejný. Proto je na mě, jakoby já tvorbu té reality, že jo? Jako bych spíš vycházel z vědomí toho, na co nemáme tu odpověď. Z toho, ano. Co nevíme to kolem. Ano. Že to spíš, s kým se vlastně cítím částečně identifikovaný. A proto můžu mluvit o tom, že za mě z tohohle úhlu pohledu smrt vlastně jako neexistuje. Jo, ta schránka jasně, že změní formu. Jo, ale to vědomí si toho, že já jakoby jsem, ne já Jarda, ale já to nic, to zůstává. Ano. Ano. A nic se na to měnit podle mě nemůže ani zatím. Třeba se rozhodnu jinak. Tohle máme stejně. Já vlastně vnímám. Tomáš, že se rozhodneš jinak? Ty se můžeš rozhodnout jinak? Ne, to asi jsem to seklo. Myslel jsem, teď jsem použil to s osobnění s tím prázdnem, jako jo, kdyby jako promluvilo, že třeba se někdo rozhodne jinak a jinak to mít bude, co já vím. Já chci říct, že tohle máme stejně, že vlastně vnímám ty lidi jenom takový chapadla tý celý chobotnice, který zapomněli, že vlastně jsou ta chobotnice. Že vlastně tady se všema náma tady vlastně jeden jediný herec tady s náma vlastně tančí. Ale co mám teda asi, pokud jsem pochopil ještě vyhrocenější než ty, že já vlastně tím pádem nepřikládám těm chapadlům vůbec vlastní agendu, vůbec žádnou svobodnou vůli, celý je to vlastně řízený tím tajemným, spontánním procesem, který se prostě jenom děje. Tady nevím, jestli se lišíme v tom, že ty cítíš, že vlastně i z pozice toho chapadla. Ale v čem se tohle liší, tak si myslím, že je vysloveně jakoby ten způsob toho užívání si. Já si to s osobním nízkým chapadlem vysloveně užívám. Protože já jsem dlouho vlastně byl v tom neohraničeném světě, který nedával vůbec smysl. Takže jsem byl paradoxně sice v pekelném, ale spíš v té chobotnici. A to chapadlo bylo totálně bez jakýhokoliv jakoby ničeho. A najednou jako mám pocit, že aspoň tím chapadlem občas můžu i být z toho egoistického úhlu pohledu aspoň nějak pohnout a vlastně mě to baví. Takže já jsem na takový přesně ten Bill Hicks, ten Just the Ride, jako, že si vlastně začínám užívat tu jízdu. Paradoxně se čím dál tím víc jako dobrovolně stotožňuji s tím takzvaným nevědomým člověkem a vlastně mě to baví. Protože najednou je to hra, najednou já znám ty pravidla, můžu tam občas něco fejknout úplně krásně a vlastně si to užívám, no protože mi to jde. Proč ještě ne? Jo? Člověk má taky tendenci dělat věci, které ho jako jdou, protože ho to baví, protože se v tom nějak posouvá. Tak mě paradoxně nebaví to, co jsem se dělal většinu času, a to je se stát tím vědomým člověkem,
tím v úvozovkách, když se zase takhle pojmenu, tím jsem se nemohl ani stát, tím jsem vždycky byl, ale když mi to došlo, tak mi zase najednou začíná bavit vlastně jakoby ten původ. No. A navrácím se úplně k tomu totálnímu základu, kdy podle mě i podle koníčku a chování vlastně jsem úplně nenápadný v tom systému. Já vlastně vypadám, že nějaký duchovno by na mě asi jen tak nikdo netypoval vůbec nebo něco takového. A ani ten duchovno vlastně jako nemám rád, jo, protože tady duchovno je všechno. Jo. My jsme tam zase dali jenom nějaký škatulky, úplně nesmyslné. K tomu mě napadají dvě věci. Přesně k tomu, co říkáš, první. Včera jsem četl citát, zapomněl jsem od koho. Vrátit se zpátky na začátek je něco jiného, než se nikdy nevydat. Takže to mi přijde ono, že vlastně ty jsi někam prostě, a ty jsi šel zpátky do toho. A mám to asi stejně. Připomnělo mi to, když jsem měl naposledy heroickou dávku houbiček 5 gramů a tam se vlastně úplně rozpustilo to ego. A teď vlastně ležím a opravdu mám ten prožitek, že neudělám nic, protože ego tam prostě není. Takže já úplně ztrácím možnost konat. Ty tam ležím na té posteli a říkám si, prostě přijde mi myšlenka, jako jestli já budu potřebovat čůrat, tak já se nemůžu jít vyčůrat. Jo? Já se pohčuju do postele, anebo musím doufat, že to tělo samo mě zvedne a vyčůrá mě. A teď jsem v tomhle stavu. Vyčůrá mě je prostě skvěle. No, takže mě to naštěstí zvedlo, ale potom stejně, jako odnese tě to zase zpátky. A teď jako ležíš v té posteli a teď třeba hodinku, dvě ještě nemůžeš konat, jo. V těch stavech se někdy stává, že přijde ten strach, že to neskončí, že jsi si rozbil mozek a prostě už se nevrátíš. To je blbý, to je potom bad trip. Když se vám tohle stane, tak zkuste, nebojte se, prostě ono se to spraví. Spraví se to. Prostě ne, no, no. A u někoho to trvá déle třeba, no. Někdy za 13 let se to spraví. A spravilo. Ale tam je to, o čem mluvíš ty, že potom začne nabíhat zpátky ta habaďůra a já jsem si uvědomil, hej, to je tak skvělý, že já mám tu iluzi, že to ovládám, že si můžu opravdu s tou postavičkou hrát, i když to tak není, takže to tak cítím, zaplať pámbu a hrajte si, ty brďo, co se muselo ve smíru stát, abyste tady mohli mít postavičku, kterou se cítíte bejt, která trvá v čase, jo? V těch knížce zjistíte, že kdyby se vám rozbil, kdyby vám třeba měli jste zánět ve spánkovém laloku, tak tam je týpek, který mu se to rozbilo a on netrvá v čase. On neví, co bylo před 15 vteřinama. On úplně ztratil to narrativní já. My to máme jako samozřejmost, že se druhý den probudím a jsem furt Charvát a mám vzpomínky a můžu pokračovat v tom příběhu. Ale to se nerozumí samo sebou. To se muselo jako hodně divných věcí v tom vesmíru stát, abyste se na tu postavičku mohli hrát. Užívejte si to. Nic víc než ten jako zážitek toho, co tady teď v tuhle chvíli je, nemáte, nic víc z toho nevyždímete, fakt zkuste si to užít. I ty hloubky, i ty propady. Ale nádherný sdělení na závěr, moc děkuju. Mě to skutečně připomíná opravdu, zase to uzavřu tím Belemixem, že jako just the ride, jak on říkal, v tom smyslu, že je to jízda, že jsme všichni na té horské dráze, je to fakt ta hra. A ten rozdíl v tom prožívání, který jsme tady popisovali teď k závěru, je asi v tom, že my jsme byli pozorovateli stotožnění s hrou, do které jsme neměli možnost jakýmkoliv způsobem zasahovat ani si uvědomovat, že to hraje. A najednou, nejenom, že víme, že to hraje, ale dokonce můžeme tu hru nějakým způsobem ovlivňovat a účastnit se toho, ale vědomě. Jo, že najednou jako, přesně já to vidím, jak to malý dítě, co kouká, jak se ty děti hrajou a vlastně si nemůžeš hrát s nima. A jenom to pozoruješ, úplně ty, abych si tak zahrál. Víš, třeba na tom počítači. A najednou tak si pod zahrát taky. A máš tu možnost si jako zahrát a ještě vědět, že si hraješ. No, já mám pocit, že to ovlivňovat nemůžu. že vlastně, že už to slovo já je prostě klam, že já vlastně koukám a já ho nemám kam umístit. Já prostě vidím, že ty naše živý systémy na něco přišly a teď vlastně se díky tomu optimalizujou a prostě jedou tak, aby jim bylo líp, ale furt tam nikdo nebydlí a furt na to nikdo nevyzrál, prostě je to další domino toho všeho, co se ale stalo. Ale i z toho důvodu mám rád, třeba když tě někdo představuje někde, já jsem vždycky zvědavý, co o mě řekne. Jo. Kdyby mi někdo opravdu dal tu otázku fakt jako do hloubky, pojďme teda jakoby, fakt upřímně, jak to cítíme, kdo seš, já na to nedokážu odpovědět. Ano. Jo, na to není odpověď, jako, protože všechno bude jenom ta identifikace. Jo, nic víc. Jo. Jo, a i to mlčení by jako bylo stejně nedostačující. Jako.
Jo, ještě k tomu teda, už vím, že už je konec, ale na tom je hezky vidět. Jo. Jdeš do práce a nevím, kloveš tam nějaký kód a pak říkáš, já jsem programátor. Ale pak jdeš na procházku, už se v tobě neklove kód, ale běhají v tobě psy, šumně v tobě stromy a už neříkáš těm lidem, já jsem procházka. Jenomže to všechno se objevuje v tobě. A všechno je tvůj zážitek tebe. A ještě se mi na tom líbí, že to uvnitř, co seš vlastně ty, přesně to, jsem programátor, jsem procházka, tak ve finále mám pocit, že seš vlastně opravdu jako všechno. Jo, že nejseš nic, ale současně seš vše, že vlastně proto mi dává princip to zrcadlení a vrátíme se úplně na ten začátek, kde tě ty lidi hejtějí a takhle. Oni nehejtějí tebe, oni hejtějí sebe. Ano, no, protože to, co ty děláš, ano, oni by dělali taky. Oni jsou vlastně naštvaný možná sami na sebe, možná na svůj vlastní projekci, nebo to, proč to dělají, teda nedělají, když by potom toužili. Nebo proč každý ví, jak by to mělo být? No, protože kdyby ano. to dělal podle sebe, tak by to dělal jinak. Tak ať to ale dělá. Proto z toho vychází ta frustrace podle mě. Jako. Proč já to tady teda taky neprožívám? Ano. Ano, a když se vrátím k tomu předtím, co mi přišlo zajímavý, jsme fakt tohle všechno. Jakoby takovej divnej shapeshifter, který furt jako mění tvary, ale fakt, jako koukej, prostě otočím hlavou, jsem kočka, že jo? Prostě otočím hlavou, jsem panelák. Prostě vidíš, jak nic chvilku neposedí a jo, prostě jsme takový jakoby ubrus, který se sám přes sebe furt vohejbá. Já teď prostě tady jsem Jarda a díky tomu se prožívá prostě různýma způsobama podle toho, kam otočíš hlavu, no. Kam dáš pozornost? Mě vždycky fascinovalo. Zase jsem něco novýho. Mě tady to úplně fascinovalo vlastně po většinu života. Už třeba od toho dětství, tak si pamatuju, že nejvíc takových jako změněných stavů vědomí jsem měl opravdu jako dítě. Mě mohlo být třeba takových kolem 9-8 let. A já jsem nejhlouběji a často v samotě právě uvažoval o tom uvědomování si toho, že opravdu jsem. Víš, ta nesamozřejmost toho, že ale já jsem fakt jako v tom těle, jako. Teď jako fakt sedím, často jsem byl fakt na tom hajzlu. Říkám, ale fakt sedím na tom záchodě, jako opravdu tady vidím tu kachličku, jako. A furt jsem si to takhle omílal dokola, až jsem zažíval hodně změněný stavy vědomí, který mi začaly být, čím byly intenzivnější, tím byly nepříjemnější vlastně, jako protože jsem to začínal nejenom jako nespochybňovat, já se vlastně tak utvrzoval, až možná to vidím až dneska a možná až po tom rozhovoru spolu. Že kdybych v tom setrvával ještě díl, tak mi dojde, že to je ten základní klam. Proto mě to vědomí jako rozšiřovalo a proto jsem cítil narůstající intenzitu možná děsu vlastně. Ale furt mě to fascinovalo, furt jsem to vlastně pokoušel a posouval a posouval, až ve finále jako by mi pravděpodobně došlo, že jsem tím tak fascinovaný, že to není vlastně skutečný. A je to věc, která, když řekněme filozoficky zkoumám jakýkoliv téma, ať už to je svobodná vůle nebo osud, jo, takový ty, jako řekněme ty hlubší, jako, tak u každého takového hlubšího tématu nemůžu říct, že je neobjevitelné, ale na samotném konci nacházím jeho protipol, který ale nevyjímá to, na co jsem přišel, ale potvrzuje to. Jo, za mě svobodná vůle neexistuje, nic takového, protože ji máme naprosto všichni. A to není něco, co by jako vylučovalo tu předchozí odpověď. To potvrzuje právě. Jo, že to fakt je kruh, jakoby, který do sebe zapadá právě v tom úplně největším protimluvu nebo protikladu nebo v tom kvanu. Je to potvrzení toho něčeho. A proto si jako lidi strašně nerozumíme, protože on to vidí takhle, ty to vidíš takhle a ty nechápeš, že v těch extrémech je ale to propojení. Ten yin-yang, ten mozek, co si tady zmiňoval, něco, co na první pohled vypadá, že k sobě vůbec nepatří, tak k sobě dokonale zapadá. Ty by vlastně celá realita byla prostě paradox. Jo, paradox, to je to slovo, děkuju. Tak já ti moc děkuju za dnešní paradoxní vysílání. Moc se přeju, ještě zmiň knížku a pozvi na nějaký svoje akce, web. Dobře, takže je tady knížka, která právě vychází v těchto chvílích a jmenuje se Jak se stát nikým, probuzení pro skeptiky. Napsal to týpek, který mu říká Jiří Charvát. A, nebo respektive nenapsal, ale všechno se stalo. Žába se objevila, on jí by kouřil, stromy se objevily, takže někdo vytisknul papír a naučili ho česky na základce, takže napsal česky knížku. A je to opravdu šance, vlastně to maximálně zábavný, moudrý, čtivý, snažil jsem se fakt, když nějaký odstavec nebyl čtivý, tak jsem ho přepisoval, dokud nebyl. A je to šance na duchovní probuzení opravdu pro ty skeptiky s nohama na zemi, který jsou racionálňákové a nenechají si jen tak něco nabulíkovat.
Je to kmání ve všech knihkupectvích, v e-shopových, můžete si vyhlídnout nejlepší cenu, tak jestli chcete spořit. A jinak na nikim.cz se to dá koupit přímo ode mě, z toho mám největší vejvar a s podpisem a věnováním za to, že jste šli přímo ke zdroji. Takže nikim.cz. Úplně geniální, moc děkuju. Ještě na závěr jenom úplnou tečku, jako třešničku z tohohle povídání, tak jak máme rádi pohádky, protože za mě pohádky jsou ne proto, aby uspávali děti, ale aby probouzali dospělí, tak v pohádkách někdo žábě dává pusu, Jirka to vyřešil, takže žábu vykouřil a probudil se. Ano, to já si myslím, že to z toho, že to opravdu ty pohádky vědí, co říkají, no. Tak jo, hele, moc díky, Jirko, budu si těšit případně, že si zase někdy zopakujeme rozhovor, nebo se případně třeba jiný setkáme na nějaký akce, i to je možný a možná by se mohli mít do budoucna nějaký téma právě třeba toho osudu nebo něčeho podobného, určitě bylo taky zajímavé. Děkuji ti moc krát. Já děkuji ti moc, moc jsem si to užil. I ty. Ahoj. Pa, pa, pa. Tak jo, bylo dnešní vysílání s Jirkou, jinak vřele doporučuji opravdu jeho stand-upy, fakt je to sranda, fakt to má dobře udělaný a vůbec jako myslím, že ty jeho zážitky jsou super, můžete si samozřejmě dohledat i spoustu rozhovorů. Já už jsem měl taky tady Jirku možná dokonce po třetí, nejsem si úplně jistý, ale vícekrát už jsme měli možnost spolu vysílat. Moc jsem si to užil, věřím, že vy taky. Pokud budete chtít, já vám budu moc vděčný, jestli se připojíte k mým členům na Hero Hero. Mě to pomůže, vás to nějakým způsobem obohatí zase o ty výhody, které tam případně máte. Nebo mě můžete podpořit napřímo nějakým dobrovolným příspěvkem. Jsem vděčný za jakýkoliv, moc vám za to děkuju. Máme tady besedu naživo, pokud stihnete a přijedete, budu moc vděčný. Stejně tak v Kolíně máme besedu s Jirkou Ledvinkou 6.11. Potom tam mám 9.11. svůj celodenní seminář. Na to vás zvu, pokud byste opravdu chtěli ve svém životě něco zásadního změnit, tak vám můžu garantovat, že potom do semináře určitě neodejdete stejný, jako když na něj přijedete, v dobrém slova smyslu. A pak tady mám poslední pozvánku a to je na se transformační dovolená společně s Jirkou na Lanzarote, kdy si dovolíme opustit, řekněme, nějaké pochmurnější podnebí a načerpat energii slunce a teplého počasí na Kanárských ostrovech. Moc se na to těším, když jsem takhle v zimě za teplem nevypad, ať jsem potom toužil celý život, tak teď mi to bylo umožněno, tak se na to moc těším. Zájemci jsou, jejich mnoho, tak případně neváhejte, ať máte volné místa. Děkuju vám za vaši pozornost, mějte se krásně, ať se vám daří a nic a nikdo tu není, no. Tak to neberte příliš vážně zbytečně. Ahoj.